Já bych chtěl připomenout ještě jednu věc, nebo tedy vlastně získat souhlas besedy. Normálně natáčíme tamhle na kameru, tak jak to natočíme, to dáváme na stránky, na naše stránky, aby si vlastně tu besedu mohli projednout i ostatní. Takže pokud by někdo tady z panelistů nesouhlasil, tak bychom kameru vypnuli, nebo bychom ten záznam nezveřejňovali tedy. Pokud ne, tak to beru tak, že s tím souhlasíte. A já bych už tímto, máme GDPR, že jo? Já bych už tímto uvedl vlastní besedu, která je teda, se nazývá Kraje, města, obce a sociální bydlení. Vlastně tohle to je problematika, která dost často části našeho obyvatelstva, která nemá takový velký hlas, tak se týká velmi části obyvatelstva, která jaksi se umí ozývat, tak se vlastně tolik netýká, takže to vypadá jako takový zapomenutý problém, ale ukazuje se rozhodně, že to je problém velký. Za chvíli máme na začátku října máme komunální volby a vlastně v této besedě my tady pro celostátní volby tady zveme zástupce jednotlivých stran, zatímco pro tyhle ty volby my nebereme zástupce jednotlivých stran a vždycky se snažíme zabývat nějakým tématem, které se těch obcí týká. Myslím si, že tohle to je téma, které bylo navrženo, že se týká těch obcí velmi. Jo, tadyhle ještě musím upozornit, že jaksi se snažíme také bojovat proti pastům, takže tady máte ne jednorázové krýmky pastové, ale které budeme používat opakovaně, když je umejeme dokonce. A doufám, že příště už tady zmizí i ty pastové láhle, abychom nebyli jako ten minister Brabec, který představoval ten boj proti plastům a takhle k tomu přibíhal z té plastové láhle s tím plastovým klínkem. Takže aspoň něco málo se naši, taky se bude snažit v našich silách. Tak já bych představil jednotlivé panelisty. Doktor Ivan Gabal, sociolog. Magister Tomáš Tořička, mám tady napsaný evropský odborník na regionální rozvoj. Dále je tady magister Saša Ulová. Dobře, jenom Saša Ulová, takhle je to na Wikipedii. Dobře, tak. A poslední tady nemáme zatím magister Martin Šimáček, který odborník na sociální začleňování, který se nám nestratil, ale má problémy se svým synem, který dále onemocnil a dorazí každou chvíli. Takže možná, že bychom mohli... Máte jiný návrh, než je v tomto pořadí bychom dali slovo? Takhle to bylo. Jste napsaný první, jo? Dobrý den. Děkuji za pozvání. Já než přišel kolega Rybka, jak jsem si říkal, ono to nebude s tím tak strašný, s tím sociálním bydlením, kvůli účasti. Stušmívá solidní účast a když je problém vedle, tak není. A já když jsem si dneska prokázal poznámky, které jsem si udělal o víkendu a mám jich moc, takže pak mě nějak prosím zaseknu, tak jsem pak si říkal, no tak jako mám to zjednodušovat, ale to mám komplikovat. A myslím si, že my jsme si původně mysleli, jako, že ta věc je jednoduchá. A já jsem to zažil ve sněmovně. Pak se ukázalo, že je složitá. A myslím si, že jsme ve fázi, kdy se teprve postupně seznamujeme s tím, jak moc je složitá. A takže první, co bych řekl, sociální bydlení není jenom náš problém, to je opravdu globální problém. Dokonce já tím, že jsem jednou nohou Afričan, tak to vidím ještě z té strany, že prostě, kdo by chtěl vážně zastavovat migraci, by měl stavit, začít stavit v Africe bydlení, že by byly ty obrovské slamy a podobně. Který samozřejmě jsou mnoha milionová města. A pozoruhodné je, že
vlastně v současné době na celém africkém kontinentu není jediná fakulta architektury. A to znamená, celá tahle oblast se vyvíjí úplně jiným způsobem. A řekl bych, že to napětí mezi Afrikou a Evropou je čistě odstupňováno v tom, kdo s tím sociálním problémem bydlení něco dělá, kdo s tím něco nedělá. V Evropě se dělá víc než třeba u nás a v Africe. Mnichov má 30% sociálních bytů a Vídeň má 70% vlastně komunálních bytů. Pak si myslím, že druhá věc je, že máme hodně problémů v uchopení vůbec toho instrumentu, protože vzpomenuli si na svoje vzdělání, ta klasická stratifikační sociologie vždycky říkala, že máte práce a profese a vzdělání a pak teprve životní úroveň a bydlení. To se od toho odvozuje a teď najednou prostě, když se díváme jako na sociální integraci nebo na ty externí bezdomovecí, tak se ukazuje, že teprve, když je bydlení, tak se rodí zájem o práci. A myslím si, že třeba v té Africe to je taky a podobně vidět. Takže ta chyba toho stratifikačního paradigmatu je prostě zcela evidentní uchopení těch společností. A je potřeba říct, že tím, že vlastně původně jsme to uchopili jako stratifikační paradigma, neuvedlo se to, tak od vlastně hospodářské krize 2009 se zdá, že se ekonomické nerovnosti globálně i národně jako natolik zhoršily i při celkovým růstu, že se nám ta stratifikace překlápí v některých oblastech do jako class structure, takže ty lidi potom jako třída volej a volej si přesně to, co jsme viděli v Brexitu v Americe u nás, co uvidíme asi zítra ve Švédsku, o víkendu a podobně, takže a teď prostě i ty nerovnosti v tom bydlení v tom hrajou rovnou velkou roli. Co je chyba sociálně integračního pohledu na sociální bydlení? Jestliže se nestaví, tak je koncept sociálního bydlení diskriminační a vyvolává pocit nespravedlnosti a tím pádem je neprůchod. A teď, když se podívám na tu situaci u nás trochu, tak jednak je to strukturální pohled na to, jak jsme nebo nejsme připraveni, a za druhý časový, jak se vyvíjíme nebo kde jsme z toho hlediska. Čistě strukturálně pro vznik a implementaci konceptu sociálního bydlení to nevzniká poptávku a sociální situací určitých skupin. To vidíme prostě, nechtěl bych se nikoho dotknout v Africe, je vidět, že to prostě ta poptávka nemusí nic vyvolat. Naopak ty elity použijou veškerý peníze, které se tam přesunou na sociální bydlení k tomu, aby si je odsunuli do offshoreových kont. Takže první, co je, aby vůbec se to musí být konsenzus ve společnosti. Aby prostě existovalo všeobecné uznání, že to sociální bydlení je relevantní koncept a pro někoho je potřebný, za druhý musí existovat implementační struktura institucí a jejich vůle. Protože to se nedá na ty instituce nabalit odpovědnost za sociální bydlení a dostupnost, oni se budou spírat jedné z důvodů, pro který to padlo třeba u nás ve sněmovně, že tam je tak silně zastoupená skupina prostě komunálních politiků, že ten pokus nepřipravený to na ně hodit, to je samozřejmě obrovský zpětný vazbě. Musí existovat strukturovaný a časový plán, jak se to udělá. A protože tam jde o poměrně velký peníze, jejich vývoj, jejich plánování a konsenzus okolo toho. Pak teprve samozřejmě musí existovat legislativa. A v neposlední řadě to, co jsem říkal, jestliže se nestaví, tak to sociální bydlení je diskriminační a neprůchodné. Znamená, musí existovat poměrně širší koncept výstavby, modernizace bytového fondu, aby v něm vůbec to sociální bydlení prošlo.
A to znamená, že ta existence toho konceptu sociálního bydlení podle mého názoru nevznikne zákonem, ale ten zákon musí vzniknout jako výsledek toho procesu. My jsme v situaci, kdy vlastně se vyvíjíme od poměrně dlouhodobého období sociální homogenity společnosti nedostatků, kdy vlastně bydlet byl velký problém a když někdo bydlel, tak bydlel úplně stejně skoro jako všichni ostatní. A teď se prostě to kivadlo kývlo úplně na druhou stranu. To znamená, že od toho dříve státního a družstevního a podobně najednou existuje jenom individuální a privatizovaly se komunální a teď to znamená od dominance státní výstavby úplně v totální odpovědnosti jednotlivce za vlastní situaci. A komunální sféra principu odmítá převzít jakoukoliv odpovědnost za bytovou situaci obyvatel a v zásadě se vlastně objevují už teď výjimky, které spíše pro oblasti, které jsou extrémně vychýlené, to znamená bezdomovectví a podobné věci, nebo vyloučené lokality a i to je ještě velmi diferencovaný. A v neposlední řadě v důsledku kuponové privatizace a celého krachu fondového konceptu u nás vlastně nejsme vůbec vybavení celým tím balíkem té struktury komunitního, družstevního, skupinového investování těch lidí, kteří jakoby chtějí bydlet. To znamená, ten privát dominantní koncept je investorský nebo developerský. Jiný nemáme. Individuální a teď při té absenci vlastně těch komunitních a komunálních modelů a slabosti vlastně té fondové struktury se najednou ukazuje, že máme strašně přetížené dávkové systémy. A to znamená, že celý ten problém vlastně bytové nouze nebo i vlastně vznikajícího propadu určitých sociálních prvků navalil do sociální politiky a dneska ta sociální politika a v nemalé míře substituuje tenhle problém skrz dávkové systémy. Poslední, my jsme ve fázi, kdy jsme si vytvořili takové regulace výstavby, povolování procedur a podobně, že se vlastně projevuje právní stát jako absolutně nejsilnější bariéra jakékoliv aktivity, iniciativy, skupiny lidí. Musím říct, že do tohohle zapadly ekologické a občanské iniciativy úplně naplno a ta percepce je taková, to znamená, když chcete postavit na svém pozemku garáž, tak vám to trvá to papírování, když to děláte poctivě. To znamená, dokonce to dosáhlo takové míry, že v rámci přípravy vlastně metropolitního plánu expertíza OECD doporučovala, aby tu struktury samospráv a regulací v Praze, že musí zasáhnout vláda brutálním způsobem, jinak se to město nedokáže vyprostit z tohohle problému. A to znamená, dneska ten základní problém je, že vlastně ji nestavíme v důsledku extrémní byrokracie. A i kdyby byla vůle stavět teď, jakože se Praha dostala prostě do naprostého útlumu, tak vlastně ty počty těch stavebních povolení prudce klesají, protože to nikdo nedokáže prostě prorazit. A výsledkem je to, že vlastně nestavíme. To znamená, existuje, nebudeme mít dostupné bydlení, pokud nezačneme stavět a nestavíme a nebudeme stavět zhruba ještě pro jednu generaci. Než to odblokujeme, než to rozběhneme a to znamená i ta perspektiva uvedení toho konceptu sociálního bydlení podle mého názoru je na dekádu možná dál. A ta míra jakoby deprivace, která tím vzniká, je poměrně značná. Já už tady pomalu skončím. Já bych jenom zmínil jednu věc, my jsme o tom tehdy taky, myslím, mluvili se Štěpánem, prostě ty kategorie lidí, kteří padají do, jako potenciální uživatelé sociálního bydlení se strašně proměnily taky v souvislosti s demografickou změnou,
která se u nás projevila prodloužením střední délky života. To znamená, nejsou to jenom, není to jenom problém bezdomovectví například v Praze nebo sociálně vyloučených lokalit. Naštěstí se nesplnilo to očekávání vzniku velkých get a naopak se to rozmělnilo v území, čím se ten problém jakoby zmírnil a rozprostřel. A to, co ale je narůstající a co je vlastně jako největší problém, je samozřejmě neúplné domácnosti, seniori, a matky s dětmi, malé páry s dětma a podobně, invalidé a lidi se sníženou, řekněme, schopností. A podíly těchto vrstev ve společnosti z hlediska bydlení jsou poměrně rychle, relativně i absolutně rostoucí. Samozřejmě ty data o vývoji struktury Prahy z hlediska demografie a věkového složení jsou takové, že abych tak řekl, i ten horizont toho, že se dostane k sociálním bydlení někdy za dekádu, je podle mého názoru pozdní. Zdůrazňuji taky, že fakt, že se průměrným věkem prvorodičky pohybujeme dneska zhruba v 31 letech, znamená, že se dostáváme k situaci, kdy lidi v relativně velmi produktivním věku, při 40% dětí se rodí na plných rodinách a se dostávají do sociálně rizikové situace, kdy najednou můžou propadnout jakoby do velmi složité ekonomické nebo sociální situace. To znamená, já bych velmi se přimlouval za to, aby jsme zkoumali strukturu těch dávkových možností, jak to doplnit a vyřešit. A snad jenom na závěr, když jsme prvně dělali tu mapu vyloučených lokalit, to bylo 2006, tak jsem brutálně naštval tehdy všechny městy a všechny lidi, kteří to dělali, že jsem říkal, že pokud neuplatníme na obce sociální darwinismus, tak prostě s tím problémem nehneme, že nemáme kapacitu s ním centrálně. To znamená prostě vytvořit politiku, kterým pomáháte jenom těm obcím, které si chtějí pomoct. A obce, které segregovaly, vystěhovávaly a podobně a nechtěly si pomoct, hold zůstanou svým osudem v rukou svých voličů, který prostě, pokud se ty problémy neřeší, tak se budou muset si lidi vypořádat se svými zastupiteli nebo se svou samosprávou. Já se osobně domnívám, že samozřejmě jakkoliv ta poptávka narůstá silně, když jsme to viděli v souvislosti s nějakýma těmi celoročníma čekacíma frontama, ty půjčky pro úplně přišlo jako z jiné planety, ale je to tak, tak si myslím, že to, co primárně bychom asi měli tlačit teď, je snaha minimálně podpořit ty obce, které jsou ochotní se nějakým způsobem do toho pustit. Aby se něco s tím metropolitním a strategickým plánem měl dohromady, tak samozřejmě na webu i průvisí všechny modely, které využívá Mnichov a další západoevropské modely ke komunitní výstavbě. A je otázka prostě, jestli se taky nezačít bavit o tom, že bychom měli hledat ještě jiné způsoby výstavby a utváření institucionální infrastruktury, než je buď na jedné straně individuální hypotéky nebo půjčky, a na druhé straně státně dotovaná výstavba. Protože to v současné době neumíme vůbec jiným způsobem, než to, že do toho pustíme developery, tak pokud ty developery budeme nadále blokovat tak, jak se to bude hrávalo teď, to poklosí těch stavebních povolení, tak ta situace se bude sociálně prudce vyhrocovat a prostě to na možnost ten společenský prostor pro vznik sociálního bydlení se bude nadále vzdalovat. Opakuju to základní, myslím si, že pokud se nezačne stavět, tak ve společnosti nevznikne žádná tolerance vůči konceptu sociálního bydlení. Pokud se bude stavět a bude to nějaký podíl, a jestli bude 10 nebo 50%, už je trošku jiná věc, tak samozřejmě to vstupuje. Tak jo, já děkuji Ivanu Gabalovi za přesné dodržení maximálního času, které jsem stanovil, takže to bylo
dobré. Já, jako ono opravdu dneska máme, když se řekne developer, tak si tedy se obávám, že v kruzích různých mých přátel, to zní jako neslušné slovo, je velká škoda, že prostě nějaké ty vlastně projekty, které měly být ta důstemní, nová důstemní stavba, tak zkrachovaly, jako je vlastně ten H-systém, to bylo být přesně něco takového, tak skončilo na tom, že to bylo rozkradeno. Ale nejsem odborník na to, takže předávám slovo Tomáši Kožičkovi, další pořadí. Já děkuji za pozvání. Pardon, urgentní dotaz, zřejmě teda, jako, prosím. Já si chtěl zeptat jenom, mám ještě dohod, já jsem z hora, mám slovo, implementace, nebo co to znamená. Pardon, můžete na tomu nahlas. Implementace. Vodát to slovo nepočíváme, připadá mi český, tak se zeptat, co implementace znamená. Implementace. Děkuji. Protože to je jedna věc a o tom, co vidím jako největší problém, je odpověď na otázku, proč obce nemají zájem o sociální bydlení. Jestli víte, proč ty obce nemají zájem. Protože od toho se potom odráží všechno, co se říká, i ty závěry, ale jestli tady někdo ví, proč obce nemají zájem o sociální bydlení, tak já se to asi k tomu dostaneme pořádku. Já myslím, že otázka je jasná, jestli někdo teda ví na ano, to, my se k tomu dostaneme. No. Ať mi to řekněte, jenom by to obrátí. To nevím. To kdybychom věděli. Máme to zapsané a dostaneme se k tomu. Já myslím, že se dostaneme a Ivo Gabal, když tak odpovíte nakonec po těch. Já můžu říct pak prostě to, co jsem viděl tý sněmovně. Já zase vím, co, protože jsem malého města, tak vím zase, jak to vypadá do... Tak to máš. Tak ještě jednou děkuji za slovo. Díky za pozvání. No, já jsem rád, že tady můžu být mezi takovými odborníky, jako tady jsou, nejenom tady na panelu, ale na platformu, takže... doufám, že ten můj příspěvek bude aspoň nějakou drobnou třískou do toho trámolí, které se nám nedaří postavit. Já bych chtěl začít ideově, až ideologicky, slovy Charty 77. Mně to přijde jako důležitý. Možná na to zapomínáme, na ty stěžení dokumenty, které máme a kterým se odvoláváme, ale většina nevíme, co v nich stojí. Takže Charta 77, první dva odstavce. Dne tolikátého a tolikátého v roce 76 byla ve sbírce zákonů ČES, SR, zveřejněny Mezinárodní pakt o občanských a politických právech a Mezinárodní pakt o hospodářských, sociálních a kulturních právech, které byly jménem naší republiky podepsány v roce 1968, stvrzeny v Helsinkách v roce 1975 a vstoupily u nás v platnost dnem 23.3.1976. Od té doby mají naši občané právo a náš stát povinnost se jimi řídit. Svoboda a práva, jež tyto pakty zaručují, jsou důležitými civilizačními hodnotami, k nímž v dějinách směřovalo úsilí mnoha pokrokových lidí a jejich uzákonění může významně pomoci humánnímu rozvoji naší společnosti. Vítáme proto, že ČSSR se k těmto paktům přistoupila. Nutno říct, že v roce 92, když jsme se tady rozdělili, tak v roce 93 podpisem tehdejšího premiéra Václava Klause jsme znova potvrdili platnost obou paktů, které podle tehdejší ústavy mají přednost před zákonem paragraf 10, nebo článek 10 ústavy. A zajímavým bodem pro nás, pro tuhle diskuzi, je bod 11.1, který říká, že státy, smluvní strany paktu, uznávají právo každého jednotlivce na přiměřenou životní úroveň pro něj a jeho rodinu, zahrnující v to dostatečnou výživu, šatstvo, byt a právo na neustálé zlepšování životních podmínek. Smluvní státy podniknou odpovídající kroky, aby zajistili uskutečnění tohoto práva. Mohu bych citovat další judikáty, které se vztahují k těm lidskoprávním paktům, které třeba na
úrovni Evropské unie říkají, že skutečně je možno vymáhat na základě těch paktů právní, nějaké právní výstupy. Říkám to proto, že tady už 50 let máme zajištěno těmito pakty právo na byt. Já jsem v 90. letech pracoval s bezdomovci, zakládal jsem azylové domy a podobné zařízení a zakládali jsme to tenkrát s ideou. Jo, ještě když jsme stavili ten náš první azylák, tak jsme ho zakládali s ideou, že do 10 let z toho uděláme hotýlek. Jo, jako celý ten koncept toho azyláku jsme stavěli tak, jako až tady žádné bezdomovectví nebude, tak aby to bylo využito. Před 5 lety k tomu baráku, který jsem tenkrát stavěl, přistavili další patro, aby se tam všichni ty bezdomovci vešli. Takže to je, jak zajišťujeme zlepšování životních podmínek, jak se stát snaží zajišťovat životní podmínky tady konkrétně v Mostě. Když se podíváme na nějaká čísla, která třeba my pravidelně zveřejňujeme ve zprávě Social Watch, která letos vycházela po 10. již, a vlastně od počátku se zabýváme problémy bydlení a vlastně furt tam opakujeme ty čísla, která jsou rok od roku horší a horší a nelepší se. Takže na těch zprávách je to jasné. Ale bychom se podívali na statistiku, takže pro pouhých 10 nebo 11% lidí domácností není problém zaplatit nájem. 89% domácností má problém zaplatit, nebo má nějaký problém zaplatit nájem. Obtíže s vycházením z příjmy má 58% domácností. 27% domácností si nemůže dovolit týdenní dovolenou mimo domov a 30% domácností nemá na neočekávaný výdaj přes 10 000 Kč. Podle odhadů těch kolegů je 70 000 lidí bez střechy nad hlavou, to jsou čísla, o která se můžeme hádat, protože výpočet bezdomovců je jako velmi, velmi složitá záležitost, nicméně na základě své praxe a z toho, co jak to diskutuješ teď se svými kolegy a kolegyněmi, tak je to reálné číslo a řekl bych spíš optimističtější. Takže nám se vlastně od, řekněme, když jsme se tím začali reálně zabývat, myslím, my jako Česká republika, když se tím Česká republika začala zabývat v roce 92, vlastně vůbec nepokročili v řešení toho problému. A jenom nadále opakujeme ty problémy, které vznikají. Mluvili jsme tu o developerech a o tom, jak by mohlo být zajištěno bydlení soukromými investicemi, nebo řekněme firemními investicemi, protože to není skutečně soukromé vlastnictví, to jsou jako akciové společnosti, takže jako bychom řekli spíš klubové vlastnictví, jak říká ekonomka Elena Ostromová. A to se ukazuje všude na světě, že tudy cesta nevede. Jako ne, že by to nemělo být součást nějakého segmentu, to rozhodně, jako ta stratifikace je dobrá, ale bez toho, co tady zaznělo, komunální bydlení, bydlení zajištěné nějakou kolektivní akcí, ať už je to družstevní, nebo nějaké podílové vlastnictví a tak dále. A pak samozřejmě státní investice do tohohle programu jsou dosud jako jediným proveditelným řešením, jak se s tímhle problémem podat. My jsme bohužel skutečně došli do fáze, kdy vlastně se nám nalokumovalo těch problémů tolik, že je velmi těžké předpokládat, jak to budeme řešit. Navíc ještě je tady ten problém, že vlastně to není jeden problém, ale je to několik desítek problémů, tak když se podíváme na různé lokality, tak jsou tam různé problémy, s nimiž se potýkáme. Já můžu uvést slova kolegy Víta Lesáka, který říká, uvádí v jednom rozhovoru, že Brno má přibližně 29 000
bytů a asi 1200 z toho je dlouhodobě nevyužívaný a vlastně do dneška nevíme, jako Brno nemá představu, co s nimi udělá. Ale má aspoň tu představu, kolik jich je. Na rozdíl od toho, uvádím, a jako můžeme se tady projít po ulicích, Praha vůbec vlastně neví, jak to s těmi byty je. Neví se, co s nimi bude dělat. A navíc je tady v Praze speciálně ten velký problém, kterým se týkáme i jinde, a není to třeba tak signifikantní jako v Praze, a to je spekulace s bytovým fondem. Jo, kdy prostě byty se staly komoditou a spekuluje se s nimi úplně stejně jako se zlatem, s pšenicí, jo, jako potraviny jsou další problémy, jsou otevřená komodifikace a byla z toho katastrofa. Jo. Potravinová krize z velké části byla daná tím, že se potravinám začalo přistupovat jako ke komoditě a dovolilo se s nimi spekulovat. Což jako do 2-5 vlastně nebylo možné. Ale to je jiný problém. Ale vlastně ukazuje se, že ta komodifikace těchto strategických věcí prostě nevede k ničemu dobrému pro ty spekulanty. Pro ty lidi, kteří do toho investují, vlastně není důležité, jestli v tom baráku někdo bydlí, nebo jestli je tam hospoda, a je to pro ně jenom otázka hodně uložených peněz v rámci jejich investičního portfolia. Přitom jako máme ovšem další lokality, k tomu možná bude mluvit Saša, která to dělá víc, kde se posetkáváme až jako na hranicích kriminality nebo už jako překračující kriminalitu zacházení s bytovým fondem a vydírání nájemníků nebo vlastně vlastníků těch bytů a tak dále, jako mohli se to sledovat v novinách. Prostě ta situace je velmi odlišná obec od obce a každá z nich by potřebovala nějaké vlastní řešení. Tady by se dalo i nedalo souhlasit s tím, co říkal doktor Gabal o tom, jako pomáhat obcím, které se snaží. Ovšem, jako nemůžeme přece vytvářet zase na druhé straně, to je pro mě velkou otázku, jestli skutečně vytvářet lokality, které my vyloučíme, protože tam mají jako neschopné vedení a protože voliči těch daných obcí jsou natolik frustrováni, že vlastně ztrácí schopnost racionálního rozhodování. Jo, na to máme studie, dneska už několik, které ukazují na to, že ta ekonomická frustrace vlastně vede ke ztrátě schopnosti nebo ke snížení schopnosti racionálního rozhodování. A k tomu se bohužel teda dle mých zkušeností právě třeba z toho Mostecka, kde jsem leta pracoval, ukazuje, že to tak je. Dalším problémem je segregace v bydlení, jo, která je naprosto zřejmá, týká se hlavně Romů, ale nejenom, týká se prostě cizinců, týká se rodin s dětmi, týká se lidí s domácími zvířaty. A já tady volně navážu na jeden z příkladů z ciziny. Vlastně největším ministerstvem Spojených států amerických je Housing and Urban Development, což je ministerstvo, které vzniklo za vlády prezidenta Lyndona Johnsona. Byla to vlastně jako odpověď na tu velkou Poor People Campaign Martina Luthera Kinga, který v době by začal prosazovat demokratickou kampaň chudých lidí. To byla jako vlastně kampaň poté, co ukončil tu kampaň proti rasové segregaci, tak rozjela kampaň proti sociální segregaci. A tam vlastně jako součástí toho byla příprava toho zákona o rovných podmínkách bydlení. A ve Spojených státech je to vlastně nejrozsáhlejší federální úřad, který má prostě své kanceláře všude po Spojených státech a velmi často, když sledujete americký tisk nebo když si to vygooglete, tak můžete najít, jak významní lidé, kteří spekulují s byty, se dostávají do problému toho, že třeba jako nechtěli pronajmout nějakým barevným nebo jiným lidem své byty a dostali za to obrovské pokuty, protože to prostě v Americe, ve Spojených státech není možné, protože právě tohle ministerstvo to sleduje. Ale navíc ještě připravuje ve spolupráci s těmi obcemi sociální programy a máme si tedy investiční sociální programy a vytváření tzv. Projektů, což jsou vlastně to sociální bydlení, které by
které by mělo bydlet. A i v New Yorku je několik set tisíc bytů, které jsou vlastně pod správou tohohle hadu, jak se to jmenuje. A možná, že znáte film Zelená karta, kde tam chodí ta komise, která říká těm nájemníkům právě, jak je kontroluje, jestli skutečně jako tam bydlí, jestli skutečně jsou v těch sociálních podmínkách. A to není proto, že by tam byla jako přebujelá byrokracie, jestli to všechno kontrola, ale o to, že to je právě jeden z těch. Ale tady bychom ani neřekli jako sociálních bytů, ale jeden z těch rozvojových bytů, které New York vlastní. Takže proč uvádím Spojené státy, protože samozřejmě tady zazněl Mnichov, což teda malý exkurs je zajímavé, že Mnichov, který má po desítky let konzervativní vládu, uplatňuje mnohem, řekněme, sociální pravidla, což je to v distribuci energii, pitné vody a dalších věcech, proti třeba Berlínu, který má po desítky let levicové vlády a ta politika je mnohem neoliberálnější a dneska jako tu gentrifikaci v Berlínu můžeme sledovat v přímém přenosu, což Mnichov je vlastně je úplně jiné. Takže to je zajímavé, jak se to vlastně neprotíná tím klasickým pravolevým myšlením, ale jsou v tom další věci, které v tom hrají roli. Pro Českou republiku bych viděl jako problém ještě jeden další, který tady taky zazněl už od předřečníka, já bych ho jako dál rozvinul, a to je, jako ano, nám tady chybí kolektivní akce, jo, to znamená jako schopnost vytvářet nějaké ať už společenské tlaky nebo tlaky na praktická řešení nebo ty praktické řešení nacházet. Ale bohužel já jsem teď dělal řadu, za poslední dva roky řadu několika školení ve vyloučených lokalitách pro komunitní organizátory a bohužel ta připravenost, a nejenom jako u tý, řekněme, těch marginalizovaných skupin, ale i té většinové společnosti nějakým kolektivním akcím je malá. A to velký neustálý spoléhání jako na takový ten bismarckovský model, který tady frčí teda od nějakého těch 80. let 19. století. To znamená, že jsme si hrozně navykli na to, že ten stát to dělá za nás. A že jako ve spoustě věcí my se nemusíme snažit. A nebo, jako řekneme politici, udělejte to, a když to nedělají, tak vlastně jsme schopni nadávat na ty politiky a nejsme schopni předzít tu aktivitu. Tak to si myslím, že je taky jeden z velkých problémů, který tady máme. A myslím si na závěr ještě, že nám skutečně jako nepomůžou nějaká represivní řešení, ale na tom se tady asi všichni shodneme, jako jsou nebo buňky za městy a vesnice pro lůzu a podobné projekty, které se objevují. A myslím si, že největší represi by měla být použitá proti těm lidem, kteří s takovýhlema nápadama přicházejí. A ne proto, že by to že jsme měli nějak trestat, ale spíš si myslím, že by se měl léčit, protože tam myslím, že to větší zájem jako tou společenskou frustrací. A tam tím bych jako skončil. Já myslím, že skutečně jedním z největších problémů vlastně je, že že vlastně v tom společenském diskurzu, který vedou elity, a teď já myslím jako pozitivně elity, já nemyslím elity v teorii elit, ale myslím elity jako lidi, kteří mají co říct, jsou vzdělání, prosadili se ve svém oboru, jsou společensky angažovaní a tak dále. Myslím jako elity, ale nemyslím ani politický establishment, který jsme se dostal do stříměho, blablabla, korupcí a tak dále. Ale myslím jako, že skutečně elity hrozně málo vnímali ten problém těch lidí jako od střední třídy dolů, mimo Prahu a mimo velká města. Málo se věnovali jako problematice regionálního rozvoje. Jako dneska analytici říkají, že vlastně jako třeba rozpad Československa je z velké části dán tím, že jsme jako podcenili revitalizaci Rokováží v době, kdy jsme tam zavřeli prostě všechny zbrojní fabriky a ocelárny a nechali jsme ty lidi na pospas, což prostě, už někdy jsme říkali, že to absurdní, ale když se tam dneska lidé podívali, to je fakt jako mrtvá krajina. A ty města byly postaveny ještě kvůli tomu průmyslovi, že teď můžou se opravdu zbytečně. Ale že takovýhle věci se prostě děly a dějou a ten tlak těch elit na to solidarizovat se s těma lidma nebyl.
A tím pádem, jako dneska, vlastně spousta těchto lidí volí na schvál. Jakoby ty lidi, kteří jako těmhle elitám jakoby nakupávají zady, když to mám říct lidově. A jako tam bychom měli začít hledat to řešení, právě proto jsem se k tomu dostal do toho léčení, že my jako potřebujeme opravdu začít léčit tu společnost jako od zhora dolů, od dola nahoru a hlavně potřebujeme ne spolu už mluvit, jo? My jako potřebujeme začít opravdu dělat ty akce, kdy se ukáže, že opravdu jsme schopni pochopit to, co se děje ve spodu té společnosti, to, co se děje prostě v těch marginalizovaných lokalitách, abych použil to správné slovo, marginalizovaných, teda těch, kteří nejsou tak viditelní, těch, kteří nejsou na prvních místech novin a tak dále, tak abychom se dokázali na tyhle lokality podívat a začít řešit těch problémy. No a pak z toho můžeme řešit a přejít i k těm dalším věcem a bydlení teda určitě by měla být jedna z prvních věcí, tak jako byla z prvních věcí v té kampani chudých lidí, kterou dělal Martin Luther King, protože prostě bez bydlení se fakt jako můžeme bavit o čemkoliv, ale ta frustrace tam bude obrovská. Tak já děkuji Tomášovi. Mezitím vám tady promítám pár obrázků. Tyto obrázky pocházejí z sídliště, které je ve Freiburg in Breisgau, jmenuje se Vauban. A toto sídliště je dělané jako ekologické. Ty domy jsou tam napájeny dálkovým topením, nízkoenergetické, mají nějaké solární panely a tak. Ale to, co je podstatné, co nám tam vlastně říkali ty místní radní, podstatné je, že vlastně ještě taky doprava auta tam si někde z baráku vyložit, ale pak musí parkovat vlastně na kraj, jezdí tam tramvaj do centra, všechno. Ale to, co je podstatné, že to sídliště je stavěno tak, že 1/3 jsou vlastně vlastní výstavba, jak si investují. 1/3 jsou nájemní byty a 1/3 toho sídliště jsou sociální byty. Včetně jaksi starobních důchodců a nějaké, ne teda LDNky, ale prostě pro velmi starší lidi. A to sídliště už tam funguje tuším 15 let a byl jsem tam naposled předloni a vypadá funguje docela dobře. Ale nejsem odborník, takže předávám slovo další Saše tady. Tady mám dopad. Já bych se chtěl zeptat panelisty na tu samou otázku, kterou jsem se ptal tam předtím. Jestli teda on ví, proč obce mají zájem o sociální bydlení? Ano. Když teda ta otázka vypadla podobně, tak ji můžu odpovědět. Je to prostě pobídka. Jo. Otázka pobídky. Ale bych to vysvětlil. Jako pro jejich voliče je zajímavý řešit v tuhle chvíli problematiku nepřizpůsobivých občanů, řešit ji represivně. A jako ta poptávka po sociálním bydlení v těch volebních programech a v tom, co představují ty politické strany, prostě nehraje žádnou roli. A bohužel není ani v té společenské poptávce, jak už tady zaznělo. Takže proto jako sociální bydlení je až na nějakém posledním místě. A mnohem více mluví třeba o bydlení třeba pro zajištění bydlení seniorů, zajištění bydlení mladých rodinám, zajištění bydlení pro odborníky, kteří přicházejí právě třeba do těch marginalizovaných lokalit, jako doktoři, učitelé a tak dále. Jo, to jako najdete v těch volebních programech, najdete to i v nějakých jako řešeních. Jo, třeba znám města, které mají několik desítek ještě bytů, ale nikdy je nepoužijou právě pro ubytování třeba bezdomovců nebo bezdomovkyň ani rodin, ale mají je schovaný pro VIP lidi, kteří by přišli do města. Jo, takže ta politická poptávka, nevím, ta poptávka jako moc neexistuje, ale to, co se vytvořilo v té společnosti, ten kamoncec je, že prostě sociální bydlení je pro ty, kteří si to jakoby nezasloužejí a my jako nebudeme plýtvat penězma na nějaký socky, ale budeme se starat o ty lidi, kteří máme. A to se bohužel jako v těch městech děje a oni to jako dělají.
kolegu, v mém rodném Bukcově jako není problém postavit za 10 milionů tenisovou halu pro 40 lidí, ale je problém zafinancovat klub pro 100 dětí ve vyloučené lokalitě, který by stál jako půl milionu ročně. No, to jsou jako... Možná k tomu, jestli vás to vůbec pojde jako minimálně společně, důvody jsou úplně jiný, třeba v malém městě, já mám třeba 3000 obyvatel, tam si na žádnou politiku a na nějaké programy nehrajeme, ale tam jsou opravdu vážné důvody, já jsem se vás na to právě ptal, protože jste mi teda neodpověděl, proč ta OPS nebo to město se do toho nehrne, anebo se tomu vyhýbá za každou cenu. Doufám, že další panelistka na to. Dobře, tak já tím začnu. Jsem chtěla přiště, že vlastně už se nepohybuji v tom akademickém světě více jak 15 let, takže pracuji jako novináčka, takže ty moje zkušenosti jsou velmi nahodilý. Jenom abyste věděli, na čem jsme, takže to nemusíte úplně tak jako reprezentativní, to, co ty moje zkušenosti, co teď mám, a jsem tím hodně zasažená, protože se věnuji zase jako dohloubky nějakým tématům. Takže možná potom můžete opravit, když by to bylo nějak trochu jinak. Já jsem, moje teorie je taková, že když se řekne sociální bydlení, tak většině lidí vyvstane na mysli, že je to bydlení pro Romy a pro ty obce je politicky neprůchodný to prosazovat. Tak já nevím, jestli vám to takhle stačí. Nestačí, mě to se netýká jenom Romy. No, já říkám, že většině lidí by tady na mysli. Jako já vím, že se to netýká jenom Romy. To je mnohem širší. Obce prostě mají z toho sociálního bydlení strach, no, protože právě tam přijdou lidi, na který ty zákony, jak tady kolega mluvil o tom, že teda ty zákony mají přijít potom, až teda se nějakým způsobem to vyvine. V tomto případě to není pravda, protože nebudou mít města zákony, které umožní, řekněme, nepřizpůsobivého člověka z toho bydlu dostat ven. Občas ještě to jde, ale tam jako příklad, tak prostě nikdy ty to sociální bydlení dělat nebudou, protože to budou mít peníze, i když to budou lidi podporovat, tak prostě do toho rizika nepůjdou. A kdybyste do toho nešla, možná, že další lidi taky ne, protože kdybyste si dovedla představit, co to potom znamená, když tam máte sociální prostě případy, který vám ani neplatí nájem, jo. Který vám tam zdevastujou prostě to, ten byt, který vám tam prostě křičí, kradou v okolí a tak dále, tak řekněte, který rozumný člověk by do toho šel, kdyby neměl prostě páky, jak tu situaci napravit. A dneska prostě ty zákony jsou takový, že tu situaci prostě napravit ty obce nemohou, jo, i když třeba mají vlastní policii, tak zase to znamená prostě ztráta kapacity policie a tak dále a tak dále. To jsou problémy ty obce, já tam žiju a my to jsou obce nebo města, které radši ten barák, prostě, který, kde by mohlo být sociální bydlení, tak zbourají. Já bych s dovolením nechal slovo zatím panelistům. Nebyly zatím dotazy z publika. Já prosím opravdu dodržujme tady. Moderátor jsem tady já a prosím dodržovat to, co jsem já říkal. Ještě jednu větu, jestli můžu, jako na závěr, kterou jsem chtěl říkat. A podobný příklad se stal na Tesní. My máme dům, kde by mohly být sociální bydlení, aby ten dům nebo rada města ho nechává umyslně chátrat, aby se potom mohl zbourat a prostě, aby to, ne, to tam to nebezpečí nebylo. Tak to je potřeba si tohleto uvědomit a potom můžete hledat řešení. Dokud to neznáte, nebo některý to nezná, tak prostě se tady můžeme bavit o čemkoliv. Děkuji, myslím, že všichni panelisté tohle to dobře znají. Děkuji. Tak já teda začala. Z mého hlediska současného největší problém je ten, že se obce zbavili bytového fondu. A to tak, že jako, samozřejmě ne všechny obce všeho, ale jsou skutečně obce, které nemají vůbec to skoro žádný byty nebo žádný byty. A to potom vlastně jako, bavit se o jakýmkoliv sociálním bydlení nebo je zbytečný.
Pak jsou tady obce, které k tomu přistoupili nějak jinak a nějak se snaží. A často doplatili na to, že ty okolní obce právě se snaží třeba těch učích lidí zbavit, takže se potom zkoncentrují v těch obcích, kde se třeba snaží pro ně něco udělat. To je jeden problém. A já se teď aktuálně věnuju nějakým městům na severu Čech, protože nejvíc teda Mostu a Litvínovu. A tam je ještě jeden problém, tam se privatizovalo v nějakých 7 vlnách a právě tam jako zatím byla ta představa, že všechny byty by měly být v soukromém vlastnictví, takže opravdu jako, když to stálo strašnou v úsilí, tak to opravdu všechno zprivatizovali. A zároveň tam existuje takové jako velké bytové družstvo, který ale nevlastní všechny ty byty, ty většinou skutečně jsou v nějakém osobním vlastnictví, ale spravuje ty SVJčka. Združení těch vlastníků. No a teďko, co je tam zajímavé, já to nebudu úplně jako do podrobnosti vykládat, protože o tom budu psát a nechci si to samozřejmě všechno vám to tady povědět, ale zajímavé je, že ty lidi, co jsou v tom bytovém družstvu, tak zároveň jsou aktivní v politice a vlastně mají politickou stranu a nezakrývají to, to není žádný tajemství, všichni vědějí, dokonce když jako lidi v Mostě nebo v Litvínově mluví o tom, že oni kandidují, tak používají název toho družstva a ne té politické strany, protože prostě jsou stejní lidé, používají stejné prostory, jo, je to spojení prostě úplně zjevný. No a to, z toho družstva je velmi těžký, nebo ze správnosti toho družstva je velmi těžký vystoupit. A tam třeba těch SVJček, teda já to budu používat už jako dál, tak krachuje, anebo dokonce zkrachovala. To znamená, že ty domy jsou úplně teďkon jako opuštěný, není tam plyn, není tam elektrika, jsou tam rozbitý okna a prostě nedá se tam bydlet. A teď jsou lidi, kteří si tak koupili ten byt a vlastně vlastní byt někde a třeba ještě splácejí hypotéku někteří, pokud si ho nekoupili, takže ho dostali v té privatizační vlně, tak jsou lidi, kteří si koupili jako normálně si vzali půjčku v bance a splácejí a budou splácet ještě celou třetinu let a zároveň musí platit nájem jinde, protože prostě to neexistuje. A teďko je jako těch SVČ, který ještě krachnou do budoucna, je zřejmě docela dost. A to se třeba procházíte nějakým místem a tam máte prostě domy, které jsou teda úplně už vyzvětlený, prázdný. A pak další, kterých vidíte, že už tak jako napůl, že některé ty byty jsou vyhrocený a že to přijde co nevidět. A pak jsou kousek dál, ještě ty vypadají ještě docela dobře, ale je jasný, že až ta vlna tady odejde, tak třeba to přejde i tam. Je teda zatím, co já vím z mého hlediska, hlavně ta špatná zpráva. Tam taky je problém, že když je to SVJčko hodně veliký, tak oni se ti majitelé nikdy nesejdou a jenom část lidí, co tam bydlí, jsou majitelé a pak jsou třeba majitelé nějakých úplně cizích zemí a zpravují do nějaké realitní kanceláře. No, abych to zkrátila, prostě napakovávají se na tom nějací lidé, mají z toho poměrně slušný peníze i třeba proto, že objednávají hrozně drahé služby na opravu, na když je potřeba, jak se tomu říká, deratizace, ale obrištěnicím. Jo? Desinsekce. Nebo prostě jako cokoliv vlastně, jako ten dům, když dělají nový okna, tak to si nevybírají ti lidi, kteří vlastní ty bytové jednotky, ale vybírá jim to družstvo. A vybírá se, protože je to nejdražší, takže to zase jsou prostě nějaké kamarádi. No a teď jako třeba tam v té oblasti to bydlení je problém tady z tohohle důvodu. Jo? A je to skutečně jako velký problém, přestože zdávajte, když se podíváte na internet, tak si tam koupíte byt za 180 tisíc, tak si říkáte, ta ráda to jako nemůže být špatný, ale když byste se tam přijeli podívat, tak je to byt, kde teda třeba stabilně jsou ty štěnice a zároveň hrozí, že vám tam úplně potom ten plyn na elektriku a to nechcete mít takový byt, že jo. No a to je jedna část problému. Pak jsem se chtěla ještě vyjádřit k té Praze, protože já si myslím, že ten problém je všude, jo, nějaký. I když, jak říkal Tomáš, všude je jiný, tak v Praze třeba tohle nevidíme, ale lidi, kteří mají třeba naše příjmy a neměli to štěstí, že jim někdo koupil byt, jako třeba rodiče, anebo prostě nepřišli nějak vlastní bydlení, anebo nevydělávají teda jako víc, tak aktuálně máme všichni problém s bydlením v Praze. A to tak jakože vážnej a že vlastně jako třeba s mýma kamarádama a kolegama uvažujeme o tom, že z té Prahy odejdeme. Jo, a to nejsme asi lidi, kteří by byli cílem nějakého sociálního bydlení, nebo to jako, myslím, že jako si nikoho by nenapadlo, jako jo, tak tyhle lidi potřebují nějaké sociální byty. Takže já vlastně jako z těchto důvodů
Jo, a ještě se teda vyjádřím k tomu, nechat je v tom, jo, ty obce. Tak tam právě, co se teď je v tom Mostě, že ta politická strana, já to můžu říct, jak se jmenuji, jmenuji se Mostečané Mostu, tak oni vlastně teda stojí za špatnou zprávou mnoha bytů a za špatnou situací, včetně toho, že tam třeba vlastně nějaký lidi a ty tam jako dělají strašný prdel, není cesta vlastně, jak to přešit, zrůstají někde nějaký dluhy, nikdo neví, jak ty dluhy jsou vysoký. Respektive snad to vědí v tom Krušnohradu, ale neví to ty nájemníci, to znamená, že to jako se zadlužujou a nemůžou proti tomu nic dělat. No a oni právě, aby obrátili pozornost tady od tohohle svého počínání, tak vedou takovou jako rasistickou kampaň, která je ale ještě jako, řekl bych, o několik levelů dál, než jsme zvyklí. Jo? Že to je vyložená nějaká jako eugenika a prostě jako vesnice pro lůzu a jako tak strašně otevřeně rasistický a zlý a hnusný. Jako, je ten jejich projev a vlastně oni se snaží to nějakým způsobem tu pozornost odvrátit vlastně jako někam jinam. No a kdybychom teda ty obce v tom nechávali, tak je otázka, jestli by se s ním jako nesnažili popasovat tady tímhle způsobem, protože to je takový jako první na ráně. Jo, jako to, na to nemůžeme my, jako my teda ty správci, ale můžeme to být cikání. No a ještě jsem teda úplně na závěr chtěla říct, že já bych se jako hodně přimlouvala za to, aby jsme opustili ten pojem sociální bydlení, aby se začali mluvit o obecním bydlení. A to proto, že si právě myslím, že se to opravdu týká mnohem větší části populace, než si myslíme, a že ten problém je v tom, že obecní bydlení prakticky ve většině obcí nemáme a měli bychom ho mít. A prostě bavit se o tom, že ano, samozřejmě část toho obecního bydlení bude sociální bydlení, ale mělo by tady prostě být nějaký solidní obecní bydlení. Tak já děkuji Saše, tam v tom Mostě byl taky pokus o ten sociální smír, tam se postavilo to za komunistů, to sídliště Chánov, kde se teda napůl nastěhovalo romské obyvatelstvo a napůl železničáři. No. Ale už tehdy se moc nepočítalo, že třeba budou chodit do města, takže z celého to sídliště vychází jedna silnice a nemá ani jeden chodník. Jo. Ne, že bych to... Ale možná, že já bych k tomu ještě trošku dal dotaz, jestli pak někdo to bude schopný zodpovědět. Tady jsou vlastně doplatky na bydlení. Kdyby bylo to obecní bydlení nebo sociální bydlení, bylo to nazývat ve správě obce, je to tak, že tyhle ty doplatky by byly výrazně nižší, než když vlastně dneska se doplácí těm lidem na bydlení prostě 10 000 za jednopokojový byt pro čtyři lidi. Martin Šimáček, poslední náš. Tak děkuji za tu nahrávku, dobrý den. Omlouvám se za pozdní příchod a zřejmě to zase tolik nevadilo, protože bych tady jenom po chvilku déle seděl a poslouchal, což mě mrzí, že jsem neslyšel pana doktora Gabala. Nedá se nic dělat. Já se určitě v tom antre chci trochu věnovat dávkám a pokusím se reagovat na to, co jste řekl. Nicméně řeknu něco takového jako trochu okřídleného, jako kdyby banálního rozvod, ale musím, protože mě to trápí. To, že dneska musíme takhle složitě řešit problém bezdomoví a nedostatku bydlení pro celou řadu lidí v Česku, je extrémní selhání veřejné správy v Česku za celých těch 30 let. A to na všech úrovních té veřejné správy s čestnou výjimkou některých měst a obcí, které se o něco pokoušely, nebo pokoušejí. A pokud to dělají, tak jsou vysmívány a častokrát bez podpory státní správy odsouzeny k tomu, aby si buď poradili navzdory té státní správě, anebo aby ten projekt zanikl. I ve státní správě jsou takové ostrůvky pokusů o podporu, ať už jsou to nejčastěji ze strany ministerstva práce, například větší, chtěl bych říct, systémový projekt ze strukturálních fondů pomoci vybraným obcím, které se přihlásily a mají zájem rozvíjet sociální bydlení na svém území. Ale to všechno nemůže žádným způsobem vymazat to obrovské selhání státní správy. Před 30 lety jsme věděli, že ti, kteří jsou dneska v těch sociálně vyloučených lokalitách a spolu jsou to Romové, nebo je to polovina Romů v Česku, přišli o zaměstnání, je to podobný případ, jak už tady zazněl ohledně ukončení zbrojařského průmyslu na jižním Slovensku, takže také jsme všichni věděli,
že tyhle lidé první přijde o práci, taky že oni přišli současně s tím v 90. letech, jak to tady taky zaznělo, města a obce mohutně privatizovali a většinou přišli o většinu toho bytového fondu z těch peněz, neinvestovali do sociálních a bytových politik zpátky. To je začátek nějaké cesty, která se pak komplikovala tím, že o 15 let později ministr Němec a jeho tým de facto vytvořili armádu dlužníků v této zemi legislativu, která umožnila, aby z bagatelních minimálních dluhů vznikaly stonásobné, tisícinásobné částky vymáhané advokáty za nepřiměřené ceny. To se dále násobilo tím, že dlouho ten problém nedostatku bydlení veřejná správa ignorovala, nechávala ho tlít někde v těch vyloučených lokalitách bez vědomí toho, jak je velký. Pan Gabal už o tom mluvil. V roce 2006 vlastně přišel šok. Veřejná správa poprvé uslyšela, kolik je to vlastně lidí v realitě sociální exkluze. A že vesměs zůstávají naživu a bydlí ve vyloučených lokalitách díky dávkám. Do roku 2010-11, a tím už se to vidí, že cesta začal, ti lidé díky těm dávkám mohli přežít a pak začal obrovský sešup. To znamená první zrušení sociálního příplatku, který držel rodiny s dětmi. Nějaké normální hledně fungování byl zrušen, sociální příplatek v podstatě bez náhrady a ta tíže toho finančního nedostatku těch lidí, kteří privatizací, ztrátou zaměstnání, vytlačování, řízenou segregací měst a obcí zůstali takhle stranou, tak ta situace se začala zhoršovat, protože už jim nestačily ani ty dávky. Ona se přesunula do té kategorie dávek pomoci ve hmotné nouzi. Součástí té kategorie dávek pomoci ve hmotné nouzi je ten doplatek na bydlení. A když se podíváte, tak zrušením toho sociálního příspěvku a současně s tím i důsledky hospodářské krize extrémně narostl počet příjemců dávky doplatku na bydlení v roce 11, 12, 13. Tam jsme mluvili o jednotkách tisíců, desítkách, jednotkách tisíců lidí, kteří jsou na té dávce závislí. O tři roky později jsme na dvojnásobku, respektive trojnásobku v roce 2014 a 15 máme vrcholek. Jsme na 70 tisících příjemců té dávky a v tu chvíli stát začíná uplatňovat extrémní restrikci. Ta restrikce se projevuje opakovanými zásahy do systému hmotné nouze, to je chudinská pomoc. A prosto základní pomoc lidem, kteří se ocitli v chudobě a sociálním vyloučení, v rizikové sociální situaci. Místo toho, aby ten stát tu chudinskou dávku začal modernizovat a začal se dívat na to, proč ztrácí tu svoji funkci, respektive proč se zatěžují některé komponenty té dávky, jako je ten doplatek, tak ji začal omezovat. A to dramaticky. Takže ten doplatek původně posloužil uhrazení 100% nákladů na bydlení, ať už byly jakékoliv, i když oni se samozřejmě, to je také důležité říct, stropují se tak, že se přesto vypočtené nájemné nedostanete. Nicméně ze 100% postupně zklesali na 90% a 80% na nákladu, které ten konkrétní člověk vyplatí na to bydlení. A současně s tím ta hmotná nouze prochází dalšíma změnama, prudkýma změnama. Ty změny souvisí s politikařením vůči té cílové skupině, o které teď mluvíme. To znamená, je to zase jeden velký populismus, jízda na tom, kdo se víc vymezí vůči Romům, lomeno. A já to slovo mám rád a těžko se mi říká cikánům a nepřizpůsobivým. Ale je to o tom, že jsou to právě ti, kteří i z lokalit potom cestou přes Senát a sněmovnu přinášejí změnové návrhy do systému hmotné nouze a tu hmotnou nouzi de facto zlikvidovali. Dneska ten doplatek nedostává 70 až 60 tisíc lidí, ale dostává ho pod 50 tisíc lidí. Ten sešup je za rok, rok a půl, více než 20 tisíc domácností, kde ty lidi jsou, nejsou zpátky na trhu zbyty, ani na trhu práce, že by si na to nějak vydělali. Zůstávají všude ekonomice, zůstávají ale i bez doplatku na bydlení. To znamená, začínají to bydlení hradit nějakým jiným způsobem, nikoli z těch dávek. To je mýtus, že ti lidé si dosáhnou na doplatek na bydlení kdekoliv a za jakýchkoliv okolností. S tím souvisí další restrikce ve hmotné nouzi. Ať už jsou to ty zóny, kterých je dneska stovka záměrů, 40 vyhlášených, ve kterých není k dispozici doplatek na bydlení, anebo je to jako v Karolíně obráceně, ty zóny jsou všude jinde.
jenom ne tam, kde vlastně se koncentrují chudí a sociální vyloučení, právě proto, aby se tam ještě víc koncentrovali. No, tak to je další restrikce na té dávce. Další zásahy do toho systému hnutí rozesu třeba méně viditelný. A vy dneska musíte prokazovat se pětí s místem, abyste na tu dávku měli nárok. Pokud bude úřad práce chtít prokázat, že v tom místě nemáte se pětí, nepracujete tam, děti tam nechodí do školy, což při obrovské migraci je běžný, tak vám tu dávku nevyplatí. No, takže systém hudinské podpory se rozpadl a rozpadl se řízeně a cíleně. Dělo se to poslední 2 až 3 roky, nikoli zásahem primárně ministerstva práce, ale lidovou tvořivostí kde koho v Senátu a ve sněmovně. S tím, že to právě vyběrá od spodu, proto říkám, že veřejná správa selhává ve všech patrech. I v té místní, i v té celostátní, protože to je vlastně jeden propojený mechanismus té schody na tom, že na tomhle se dá vyhrát volby, že na tomhle se dá vymezit vůči někomu, kdo je ještě slabší než ti ostatní chudí v tom místě. A to je potom případ i Mostu a Litvínovu, kde nejenom Romové, nejenom sociálně vyloučení mají problém s bydlením, ale jsou pod palbou těch severočetů CZ a Mostečanů Mostu a Ryby a CPIčka. Prostě proto, že to je ta označená skupina, na kterým se všichni shodneme, že tady nechceme, že vlastně můžou za to, že ta situace stojí za starou bačkoru, že jsou ty byty vybydlený, že tam hořel a podobně, víte to tak, jak říkala Saša. A ti, kteří jsou těsně nad tou linií, ale mají to štěstí, že třeba nejsou Romové, nebo že na ten byt ještě nějak dosáhnou, nějak to uplatějí, tak s tímhletím jako smírem souhlasí, ale jim úplně stejně teče dobu. Oni jsou úplně stejně vazalové té situace a jsou stejně závislí na těch sociálních transferech na bydlení. A tím se dostávám k druhé dávce. A to je příspěvek na bydlení systému státní sociální podpory, který provedl úplně stejnou trajektorii v těch ve stejném čase, o kterém jsem mluvil, 2010, 11, 12, z podobných důvodů. Do toho systému vstoupilo postupně 250 000 domácností. To je číslo, které v jednotlivcích znamená ke 400 000 lidí, kteří se bez té dávky v Česku neobejdou. Takže zase navazuji na to, co už říkala Saša a Tomáš a všichni předřečníci, že ta skupina lidí, která je v riziku ztráty, bydlení je strašně široká. Už to dávno není jenom o těch nejchudších Romech v lokalitách. A co udělalo ministerstvo práce pod vedením ministryně Němcové? No, pokusilo se tu dávku zlikvidovat. Takže jestliže jsme zlikvidovali v tichosti hmotnou nouzi a nikomu to nevadí, protože na tom se všichni shodneme, protože ono mi jako nejde, tak teď to vypadalo, že se tomu státu podaří zlikvidovat základní a jediný pilíř podpory bydlení řešící nedostatek bydlení v Česku pro celou řadu rizikových domácností, mimo jiné rizikových exekucích, protože to všichni víte, máme skoro 1 000 000 domácností exekucí. A ten dluh je něco, co... Milion exekucí jako tak... 850 000 lidí. 850 000 lidí, pardon, já jsem řekl domácností. Tvrdá, tak. Děkuji za populaci. Děkuji za opravdu. Jenom tím chci říct, že to jsou všechno lidé, kteří jednak jsou v riziku ztráty bydlení a často se překrývají s těmi příjemci podpory na bydlení. Ministrně bez hladu a skladu prostě pravděpodobně v nějakém, já nevím, v nějaké snaze, že to teda taky bude ten jako šikovný populismus pro voličské hlasy, ohrozila sama sebe, protože si nespočítala, že to vlastně ten elektoriát, který potřebuje. Podle mýho soudu ani nevěděla, jakou změnu chystá způsobit. A mělo zase jít jako zjednodušeně řečeno teď už o ty, kteří ještě bydlí s tou dávkou. Pravděpodobně v drtivé většině případů pracují, i když za velmi nízký mzdy. A pokud by jejich příjem dosáhl více než 2 násobku životního minima té domácnosti, tak by o tu dávku podle toho návrhu přišli. No tak to je velká rodina. 20 000, matka samozřejmě velká s dětmi 12 nebo 14 000, a to je velká, nespočítám, čísla nepamatuju. Takže ten stát se chová znovu absolutně bezkoncepčně a chystal, zaplať pánu, že to nemohl dochystat, protože ta změna přišla naštěstí rychle, té sestry ministra práce. Ale chystal jako ohrožení absolutně základního sociálního sbíru v Česku. A nepovedlo se. No a naproti tomu takový výsek, jako když se tady bavíme i o té Praze a o tom, jak Saša popisovala situaci, těch, kteří prostě se nehodí jenom za peníze, ale taky třeba pracují za nějakou normální mzdu, medián, nebo dokonce paní. Já bych se nehodila za peníze, ale
ale to jsou přesně ty lidi, jo. Když se podíváte do Vídně, tak 40 a více % domácností má nějakou podporu sociálního nebo dostupným bydlením, dávkou nebo přírodním bytem jako takovým, právě proto, že moderní státy na západ od nás už si začínají uvědomovat, že sociální politiky stojí na bydlení, a já budu pořád říkat na sociální bydlení, a že bez toho, že veřejná správa intervenuje do bydlení a že začne tenhle ten problém pojímat za svůj a řeší ho, to dál nepůjde. A ta soutěž a ten trh a ten rozptyl ve mzdách, ale i ta potřeba, aby někdo dělal to, co jiný za peníze dělat nikdy nebude, ať už jsou to učitelé, sociální pracovníci, anebo taky novináři, anebo taky prostě, no, nebo taky celá řada prostě profesí, které prostě nejsou dobře placen, tak jako tam ty lidi jsou závislí na tom, že ten stát nebo ta veřejná správa bude poskytovat podmínky pro to, aby se udrželi v bydlení. A nemusí to primárně být byt jako takový, ale musí to být funkční soustava sociální práce. To je něco, co je teď v riziku. Je to v riziku po několikátý. Motka se rozpadla, možná se rozpadne státní sociální podpora, pokud si někdo udělá po druhé tenhle ten pokus. No a do toho poslouchejte Babiše na tiskové konferenci, které místo toho, aby řekl, tak tohle už nikdy neděláme znova. To jsme fakt udělali špatně. A uděláme všechno pro to, aby ten zákon o sociálním bydlení dostala sněmovna ve tvaru, do kterého ty strany, které tam je většinou, budou schopni přijmout jako pohřbí. Řekne, že to jako zase zařídí nějakým dotačním titulem. No tak, jak to bylo s těma dotačníma titulama v minulosti. Tak nejdřív nebyly, pak se sociální byt kvalifikoval asi 115 metry čtverečními, krátkou dobou udržitelnosti, takže miliardy peněz přes státní fond rozvoje bydlení a ministerstvo pro místní rozvoj za obdobních 15-20 let vytekly nějakým developům pro nějaký jiný účel, než reální sociální bydlení. Toto ten stát, místo toho, aby si to uvědomil, tak podporuje primárně vlastnické bydlení a leje do hypoték peníze, které se veřejnému sektoru na podporu veřejného bydlení ani nezdá. A to je správné. Ze strany odpovědného ministerstva vůči tomu, jak bude dál nakládat s veřejným bydlením. Tak to je jenom odpověď na tu vaši otázku, proč města obce nestavíme, protože tady ty podmínky pro sociální bydlení to ministerstvo nikdy nenastavilo korektně. Vždycky nastavilo blbě. A když už je nastavovalo s nějakou snahou opravdu třeba rozvíjet ten segment sociálního bydlení, tak si nepoladilo s některýma technikáliama, jaká je veřejná podpora. Až teď, na poslední chvíli, se tam začíná vysvětlovat trošičku nějaká možná změna ve strukturálním fondu, ale v částkách teď to nemůžou spasit. No možná. Tak jenom, jakože je čas si zpátky uvědomit, že buď bez zákona o sociálním bydlení, nebo bez sady opatření, které začínají na změně podpory výstavby a rekonstrukce bydlení, sociální služeb a sociální práce, mimochodem sociální práce v obcích, jak to zlikvidovaná, jednak jako je reformou 2.11, drábek 1, a jednak zrušením de facto jako titul, který z ministerstva práce má na podporu sociální práce v obcích, je tam už tady 200 milionů korun, za to se ta sociální práce plošně nedá. Jednak řešením dluhů, to je prostě dokončení toho, co zapad pánu poslední dobu začíná trochu vypadat, že by mohlo dopadnout. Insolvence je jako obrovský problém a je šance možná, že se dostane k tomu, že ty generačně neodružitelné domácnosti dostanou příležitost do dvě. Vědomme si, že ji musí dostat právě, protože ty dluhy de facto nevyrobily. To jsou všechno vesně z 95%, jako říkám, s plnou odpovědností ty související náklady s těmi dluhy. Tak jako bez těch dalších změn, celý řadě jednotlivých legislativ, jako se ta situace nezmění. Ten stát ty chudí vyrobil, vyhnal je do toho bezdomoví nebo do toho mimodomoví. A teď jim tam ještě nakládá. Místo toho přišel z řešení. No, děkuju. Já teda musím říct, že z toho teda, jako asi bych zatleskal, ale nevím, vlastně jako komu tleskat, protože spíš teda dá z toho svým smutný teda. Jo? Technickou, vy tam nevidíte do té části, kde se hlásím. Aha, já jsem takhle, já jsem říkal, a pořadně taky tady normálně, že napřed teda necháme ty panelisty mluvit, teďka ještě necháme reagovat na sebe a pak já budu koukat i tady za rok přes tu budku, nebo asi tak pryč, abych teda mohl vyvolávat. Tak já posunu. Jo, já posunu. No. Tak
udělá možnost. Já to taky nevidím, mám úplně nepřijde. Pocelujeme budku a uvidíme na všechny, on je to takový divný sál. Já teda musím říct, že jinak ne, příliš povedený s reality show České televize, Zlatá mládež, měl jeden díl z Chánova právě a tam ty dvě takové misky nebo takové jako velmi bohatší mladé dívky bydleli, měli bydlet týden u té romské rodiny v tom Chánově. Dopadlo to tak, že po čtyřech dnech, nebo po třech je, ta romská rodina jako vyhnala v podstatě, protože tam měli bydlet a vůbec se s nima nebavili. Jo, a oni tam měli ty Romové krásně uklizeno, takže jen tak pro zajímavost, ale Ivan Gabal na to chce reagovat ještě. Tak já docela jsem rád, že tady vlastně Šumáček nebyl, když já jsem mluvil, že já jsem mluvil trochu o těch nafkových systémech, jak se nám to tam svalilo, ale já jsem nebyl detailní, já jsem říkal jenom, že to tam máme na vale. Já jsem teda v té první části jak diagnosticky, já si myslím, že je potřeba na tom udělat nějaký policy development na tom obrázku, takže řeknu jenom pár poznámek. První, protože tady byl připomenutý Pepík Roušek, tak já musím říct, že v tom roce 91 nebo 92 jsme vedli jednu základní debatu, jak to udělat, aby tehdejší Československo neopakovalo ty chyby Západu. A musím tady říct, že prostě v té debatě neměl Pepí pravdu. My je musíme zopakovat všechny. To znamená, i v té ekonomice to vypadá tak, že my prostě vůči tomu Rakousku, tak jak jsme se dostahovali poměrně dost rychle, tak se to zastavilo v té krizi a už to dál nepokračuje. A je potřeba trošku filozoficky přemýšlet na to, v jaké fázi jsme. Protože to skončí asi výstavbou sídlišť, tak jak vypadala v západní Evropě okolo zhruba asi 60. let, 70. let. Ale chci říct, že když mám být konkrétní, tak jedna z těch základních věcí parametrizovaných, kterou vlastně my jsme převzali, bylo, že jsme tu transformaci začali v ekonomice a ve vlastnictví. Bez samozřejmě toho, co bylo řečeno, ta konzervativní sociální tržní koncepce, kterou realizuje CDU a CSU v poměrně dlouhodobě, tak to vlastně jsme neměli. Jo. Takže to je počátek, to je první. Jo. A říct si, v kterém čase teď jsme asi. Druhá je, a budeme ty chyby ještě dál opakovat, to rychlé vyčerpávání těch dávkových systémů a ta snaha těchto spočtů je prostě vysekávat, je důkazenou projevem té snahy prostě ten vývoj nějakým způsobem korigovat a regulovat. A reguluje se nadále víc rozpočtově, než jako z hlediska svých sociálních dopadů. Druhá věc, my jsme se dostali do situace, já jsem počítal, myslím, a Tomáš Hudeček to počítal daleko precizněji, v současné době začínajícímu jednotlivci na pražském trhu 50 tisícový plat nestačí na to, aby bydlel, aby získal bydlení. No. To znamená, my když se bavíme o sociální politice tamhle, tak to o sociálně orientovaných bydlení, tak dneska už se bavíme, někde prostě ta linka vede tímhle příjmovým pásmem. A samozřejmě ty hypotékové zajištění a podobně jsou zátěžové nejenom prostě pro ten bankovní systém a rizikový, ale individuálně jsou ještě daleko jako těžší. Za třetí, politika se dělá pro rezidenty. To je ta odpověď, já jsem vám ji nechtěl říct takhle tvrdě, jo. Abyste ji popsal, prostě přesvědčovat zastupitele a samosprávy o tom, že nebudou dělat politiku pro rezidenty, že ji budou dělat pro lidi, kteří by tam přišli, nebo kteří tam nejsou trvalé, nebo kteří by tam namigrovali, nebo tam migrovali a podobně, je prostě proti logice té věci. Pak už ta terminální úroveň, kterou jste zase popisovala, je prostě konsekventní do té krajnosti. No. Ale to si myslím, že nebude ten úplně univerzální model ani pro Prahu. A to znamená, ta rezidentní politika, to přece voliči od politiků chtějí. Jo, tady je expertní shromáždění na sociální vyloučení, deprivaci, chudobu a podobně. Jo, ale když se podíváte, jak budete volit za měsíc a zkusíte si to zreflektovat své zastupitele, tak budete volit proto, aby se vám obec stabilizovala sociálně, komunitně, aby
byla prostě usídlená, aby nebyla prostě migračně, mobilitně, prostě fluidní a nevím co všechno. Jo, takže to je potřeba prostě tohle si říct, to znamená, já nemůžu očekávat od samospráv, že oni budou postupovat proti logice, na které svým mandátem stojí. A nemůžu je odsuzovat za to, že to nedělají. Otázka je, jestliže tam nastavím to komunitní bydlení do obecní, co vy jste říkala, samozřejmě, ale pak platí to, co já jsem říkal, že musím vytvořit kompletní infrastrukturu. Za další, v současné době je možné dokázat, že ty dávkové systémy vytvářejí daleko nejdražší bydlení ve státě, daleko dražší než je hypotékové. Ale muselo by zároveň platit to, co tady říkal Martin. Data, data, data. My nejsme schopni přivést MPSV, aby dokázalo vytáhnout data ze sociální správy, která mu podléhá. Aby měli datový kumpy, který budou plnit mapy a viděli, jak se jim vyvíjí ta situace, že pak by prostě to mosteckou nebo jinou situaci odhalili úplně rychle, kam sypou ty dávky. Jo? My jsme jim připravili program do GISu, aby to tam mohlo průběžně se sypat a oni to viděli a ta zpráva sociální byla vlastně, protože jak to bylo, oni to vlastně nechtěli poskytnout ani ministerstvu, že? Průběžně, aby ty data natýkali do toho systému. To znamená, aby my jsme měli reflexy a viděli jsme, kam vytýkají, začínalo v roce 2006 na 3 miliardách sociální služby, že jo, dneska, já nevím, jsme to byli jaký šílený číslo. 10, jo, dobře. A to tam teda nebyl tenhle dávkový model. Takže my prostě jakoby nevíme, ta zpráva těch dávkových systémů, která by to měla regulovat, a tím pádem ty peníze, které tečou dneska přes dávkový systém do podporovaného bydlení chudých a jedním či druhým způsobem, jsou daleko nejdražší bydlení, který v tom státě vůbec je. A poslední, a to jenom zopakuju, co jsem říkal pro ten policy development. Toto je všechno možné jenom proto, že se nestaví. Pokud by se začalo stavět, tak prostě ta cena těch bytů v komerční oblasti na tom trhu klesne a může se vyjednávat i vůči developerům o nějakých dalších alternativách, já nevím co všechno. My jsme se zabarikádovali z doby, já nevím, v Praze, myslím, že od Hudečkovým období se stavilo 4,5 nebo 6,5 tisíce a teď jsme někde okolo 2 tisíc stavebních rozhodnutí, jo, prostě jsme dramatickým násobcích dole. A tím pádem prostě my se zase pohybujeme směrem do té komunistické ekonomiky nedostatků a tím pádem se nám to valí prostě do těch dávkových systémů a do růstu ceny bydlení. Ale je to jenom proto, že nedokážeme stavit. A jestli budeme stavit komunitně nebo komunálně nebo něco podobného, je prostě už jenom jako ta otázka toho institucionálního vyvedení. Tak a moje úplně poslední poznámka. A já si osobně myslím, že ta krize, jako by ta spoura těch deprivovaných lidí, jak už těma exekucema nebo něčím podobným, je prostě určitým logickým mechanismem, kterým prostě ten systém začíná reagovat zpátky jakoby přes tu politiku, která je postavena na té politice rezidentů ve své základní logice. Ale možná ta otázka toho datového zobrazení, moje zkušenost je, že když jsme dali na stůl prvně tu mapu těch vyloučených lokalit, tak to bylo načečo. A pak ta přirozená reakce od systému té státní zprávy až po média byla, že se s tím něco musí dělat a co to bude. A ten policy development potom začal nějakým způsobem okolo těch lokalice diferencovaně. Nenajdeme univerzální řešení, podle mě. Ta sněmovna nevypadá teď, že by prostě tam legislativa na sociální bydlení jako prošla a tím pádem, že to musí zintegrovat jakoby sociální tu nejchudší nebo vyloučenou část
až po tu část, bych tak řekl, lidí, kteří jsou na příjmech, kterým nestačí na nájmy, to znamená na příjmech někde okolo 30 tisíc. Takže tohle je ta, já bych si na to nechtěl stěžovat v tom smyslu, že to nemá východisko, ale je potřeba tu agendu strukturovat poměrně velmi podrobně, ta debata je k tomu dobrá, jo? Ale my jsme zase v nějaké fázi, kdy prostě se v tom potřebujeme rozebrat, aby jsme našli tu cestu dopředu. A to zrození té politické vůle nebude tím, že budeme říkat, no oni jsou ty komunální politici úplní pitomci, že to nevidějí, ale těch 20 let. Krátce zareaguju na to, že ta politika se dělá pro rezidenty. Já samozřejmě chápu, že je problematický, když do té obce či do lidí. Ne, ale, jako, ale chtěla jsem říct, že to, že někam přicházejí nějaký lidi, je důsledek toho, že od někud ode mě odcházejí. A já včera jsem tady dělala takový výzkum před mezi lety 2005, kdy Jančík za ODSku, kdy se mu povedlo vyhnat velkou část té evropské smíchovské komunity. Ty lidi odešli právě třeba jako do Tepy, do Mostu. A teď zase jako z toho Janova odcházejí nějaký lidi, protože třeba vypnul ten Marek a nikdo tam neví, kam jdou, jo, a oni zase někam jako odejdou. Tak jenom, že vlastně já si myslím, že lze si udělat tu kampaň na tom, že já vás někdy lidí zbavím, jo, protože někdo reálně to udělal. To byla křesťanská politika. A třeba jako tak jako, že je prostě jako rozhodně úplně jako někam jinam, že oni prostě emigrují do nějaký jiný obce, to znamená jako, že nedělá se vždycky pro rezidenta ta politika. Ne, já jsem jenom odpověděl, kde je ta bariéra na úrovni těch samostranů. Tomáš? Já bych chtěl říct, že k tomu opakování chyb, my se prostě jako nemůžeme to opakování chyb dovolit, protože nemáme ty zdroje. Jako něco jiného, prostě Německo, Francie, v 70. letech ukončení rekonstrukce Evropy, jo, jako obrovský ekonomický boom. A je něco jiného, jako i náš pozvolný nárůst, který, jak vidíme, prostě nedosahuje těch píků, které byly předtím. Jo, ta ekonomika je vyčerpána. Jo. A my jako nemůžeme prostě začít se věcí ještě. Jako zaplať pánu teda, zaplať pánu, že nebyl zase bourat města, tak jako je bourali ve Skandinávii, nebo tak jako je bourali německé města v Bůraně, nemuseli řešit, ale ve Francii, kde se staví úplně ty samé nesmysly, co stavíme tady, tak to samé se opakovalo, jako všude od Kuala Lumpur. Můžeme jít ještě do Londýna, kde nebydlejí ani střední vrstvy v tom vnitřním vrstvenci města, tam můžeme se dostat. Jo, no já doufám, že se tam nedostaneme, ale jako to si bavíme o Praze. Já si domnívám, že jako jednak, jako my nejenom, že neopakujeme ty chyby, my děláme mnohem víc dalších chyb. A to je především v tom, jak se rozjela jako ta, řekněme, nízkoprahová kriminalita na té politické úrovni, kterou, jako, no, já jsem byl v Mostě v době, kdy tam jeli jako lehký topný oleje a všechny tyhle ty věci a kde prostě ty lidi, kteří v tomhle tom jeli, jako nakupovali tu obrovskou nemovitosti, obrovské množství nemovitostí, s kým to patří. A nic se neřešilo, jo? Jako lehký topný oleje, když tam jsem vyřešený. Ty lidi prostě prodali jeden, dva vlaky a jsou volny i jejich rodiny do konce života za vodu. Jo? A tohle to teda jako my známe z toho Německa, když se potkneme na Fassbinder, nebo čteme ty romány, tak taky žádná idylka, jo, to budování Německa. Ale jako přece jenom těch rozměrů, který jsme si tady udělali my v té střední a východní Evropě, to je přece jenom něco jiného. Politika pro rezidenty je jako, to je to, o čem všichni mluvíme, ano, to je na jedné straně pravda. Na druhé straně je tady ta pozitivní zpětná vazba, kterou spousta těch politiků dělá. A to je to, že oni vlastně jako rozvíjí, pozitivní zpětná vazba, že vlastně jako dál dělají ty chyby. Jo. Jako to, jako ano, politika pro rezidenty, ale to v tom Mostě vlastně jde proti těm rezidentům, to, co děláme v Praze, jde proti rezidentům, protože nejsme schopni řešit, jako já nevím, co mají u Airbnb, ale nebyli jsme schopni jako těch 30 let řešit tu spekulaci s bytama. Jo, jako když se projdete po Praze, kolik tady máte volných bytů v developerských projektech, kolik je volných bytů, jo, který nejsou udatelný. Mluvil jsem s lidma z reality, kteří říkají, u mě už normální lidi nekupují byty. U mě kupují byty po třech, po pěti a jsou to všechno jako super bohatý lidi, jo, ne ten úplně nejbohatší, ale ty super bohatý lidi, kteří to kupují, proto aby to dál pronajímali. A jako normální, jako normálním lidem, kteří chtějí fakt bydlet, prodávám menšinu bytů na tom trhu. Jo. A co děláme? Nic. Jako
nic se nedělá. A historicky příští rok máme slovo Bauhausu, který vlastně začal s nějakým jako solidním sociálním bydlením. Ale jako když se podíváme na to, co dělala první republika, jo, jako garance nájmu, jako mluvím o Praze, že jo, že ta hrozba toho, že přišly ty velké peníze těch výdeňáků, kteří se sem repatriovali, tak byla velká, že jo, i u těch obchodníků, takže prostě ani jste nemohli vypovědět nájem, ani nájemníkovi, ani obchodníkovi, jo. To, že jsme tady udělali blokovou výstavbu, jo, to je jako regulace jako blázen, ten spor o ten dnešní dům odborů, že jo, tenkrát jako pojišťovnu, protože byl jeden z prvních domů v Praze, který nebyl v bloku. To všechno jako je ta regulace toho, jak ty domy mají vypadat, jaký má být to bydlení, standardy pro bydlení, to všechno tady bylo. A my jsme tohle to úplně uvolnili a jako totálně jsme rezignovali na nějakou regulaci. Ale ty města tady v Evropě, jsme v Americe, nejsme v Africe, jo, ty města tady vznikaly nějakým způsobem. My do nich nějakým způsobem investujeme peníze. Udržujeme tady chodníky, osvětlení, kanalizaci. Jo. A jestliže prostě někdo jako nechce akceptovat to, že je to místo pro bydlení a nikoli pro spekulace s majetkem, tak prostě na to bychom měli mít páky. A ty páky jsou, jako můžeme mít daňový, můžeme mít jako normální regulační, můžeme mít městské vyhlášky, jo. Ale my máme jenom jako pozitivně zpětnovazební vyhlášky. Jo, místo toho, aby jsme z těch míst udělali příjemné místo pro bydlení, tak jako další a další represe, které brání tomu, aby se z toho města ta kohezní, s kterou vy říkáte správně, z toho vznikla ta soudržná, když už ne komunita, tak aspoň společenství, tak to prostě nevznikne a v té Praze taky ne. No, takže jako ano, politiku pro rezidenty, ale skutečně pro rezidenty. Ale s rezidentem asi nikdo nebaví, jako žádný informace pod zpětnou vazbu neexistují, tak je to jako těžký něco dělat. No a pokud je o podporu bydlení a o to, že je to drahý, jako já znám spoustu lidí, kteří podnikají, ale mají i třeba nevládky a poskytují ubytování pro bezdomovce a pro chudí, jako nedělají to za miliony, ale taky prostě nejsou napojený na politiky, protože většina těch ubytoven prostě nevznikla tak, těch předražených, že by si někdo jen tak jako řekl, jednic, já to budu pronajímat za 10 tisíc, zkuste si to někdo udělat, jo, že si koupíte, dneska to není fakt jako problém, zkuste si to udělat, ale vy nedostanete tu zakázku, jo. Tu zakázku přece dostávají jenom určitý skupiny lidí, napojený na jiný skupiny lidí. To je jako ten problém, který se furt opakuje. A na to by ten stát měl reagovat, a proto tady trochu jako ten otazník nad tou nad tím darwinismem, jako nechat je v tom, protože pokud to uděláme, tak nám tady vyrostou, oni už vyrostou, ale dál porostou ty mafie, které tohle ovládají. Jenom musím dobře, že jsme měli 20 let regulaci na něm. No ale jako nájmu, který jako jsme se zbavovali, jo. Ale my jsme nediskutovali takhle. Ano, měli jsme regulaci nájmu, ale jako zároveň jsme prostě skoro žádný nájemní byty neměli. Jo, takže jako můžeme mít regulaci nájmu, ale to nám jako nepomíná. Ale pardon. Ještě Martin Šáček a pak už se dáme. Já se pokusím být stručně a strašně moc přemýšlím nad tím, co říkal Ivan Gabal, jestli jakoby ta hlavní policy sdělení, je ta výstavba. No. Protože já si to dovedu představit v některých místech, že to tak je. Jako Praha a některá velká ekonomicky jako, bohatá zázemí, tam bych o tom měl debatovat. Ale pořád především, jak to udělat třeba v Litvínově, kde CPIčko a SBR je Krušnoho, dva dominantní vlastníci nebo vybatelé a správci toho trhu, vlastní já nevím, 85% toho bytového fondu. A při vší úctě, kdyby se paní starostka Věna snažila, tak vlastně s nima nemůže hnout. Ta veřejná správa je takhle slabůčka oproti tomu majiteli toho bytového fondu, který navíc teda disponuje teď už i tou politickou mocí s
zkumuloval. Už zase ne. Zkumuloval. Zase. Ale že jenom zkumuloval ty moci dohromady šikovně a teď se mu to podaří se vrátit tam, kde chce být. Bez pochyby. A ten mimochodem zajímavý se číst ten jejich měsíčník, který distribuují zdarma do 21 000 domácností v Mostě a Litvínově. To znamená, každý si každý měsíc přečte, kdo za to může. No to, jako, to je neuvěřitelný. Přigáně ombudsman. To je neuvěřitelný. Jako, jak to, to tam je. To je soukupa TV Barandov, ale na papíře a tam v té jako, realitě toho místa. Co já tím jenom chci říct, jo, že to sídliště vlastně oni regulujou, Litvínovský, Janov, regulujou jako svým business zájmem. Část těch bytových jednotek už je dávno prodaná někam do Izraele, do Ruska, lidem, kteří prostě chtěli investovat. Tak investovali, no, teď už ani jako vlastně stavovaná investice není. Úmyslně zablokovaný jako mechanismus řízení toho SVčka je součást toho, proč to bylo celý dělaný. Jako to řídí tyto lidé a ta veřejná zpráva tam napotá za strašně krátký konec provazu, navíc tyto lidé si dovedou v té politické moci no, a dělat další přátelé třeba na kraji, no, takže potom nějaká další síla, která by to mohla regulovat, hodně toho regionu takhle nefunguje, protože je tak jako ryba je s Martinem Pikoukám, naše Martin Pikouká má na starosti sociální politiky v Ústeckém kraji a jeho hejtman za komunisty dělá to, co mu ten Pikouká v té věci řekne. Takže to je prostě celý jeden velký balík, který je od spoda od té špíny až po vysoký patra politiky, které všichni s tím souhlasí. Tak jako jak to udělat, aby ta veřejná zpráva tu věc dostala zpátky do ruky, to je to, o čem jako vlastně mluvím. No, já si myslím, že má udělat, já jsem prostě v tomhle pozitivista, že má udělat reálnou strategii rozvoje bydlení v tom území. Když se podíváte na to Litvínovsko, tak stojí za stavu Bačku, jenom jako nahrává tomu, o čem teď tady mluvíme. Jako, když to začne na desítkách, je to OK, ale začne to být nějaká alternativa k tomu, co se tam teď děje. Ta starostka může mluvit s menšíma jako majitelama toho bytového fondu a zkoušet tam dělat nějaké izolované projekty sociálního bydlení. Jako dá se to odtamtud, tím se dostanou pod strašný tlak. Jako bude to bolet i tu starostku, i ty majitele toho bytového fondu. Ale já prostě v tomto věřím a jsem přesvědčený, že je to úkol, pokud se chci stát jako veřejným správcem, starostkou, tak to prostě patří k té věci. A stejně jako je to na jedné straně věcí bytových politik, tak je to na straně druhé věcí sociálních politik. A ty se prostě dají dělat konstruktivně a v tichosti. No, to město může řešit drogový abuzus, ale tím naším jenom si ještě v tomto chvíli většina dospělých lidí závisle na drogách, takže jsou v podstatě bazary, které distribuují. No, jsou všichni závislí na tom, kdo jim dá nelegální práci, v podstatě bez výjimky. No, půjdou bydlet jenom tam, kde teda vznikne nějaká mezírka vyrobená buď tím CPčkem nebo tím SBDčkem. To jsou vlastně všechno jako věci, které se dají řídit tím, že tam dostanou nějaké služby, které budou řešit tu obrovskou zátěž drogama. Že tam dostanou dávnou sociální práci, že tam začnou řešit minimálně mladý na úrovni nějakých sociálních služeb pro děti a mládež, abych preventoval opakování některých základních sociálních problémů, které ta rodina generuje v té situaci, v které se nachází a podobně. Takže jedna věc je řešit tu bytovou, třeba tak, jak jsem naznačil, a druhá věc je, jako prostředky, které jsou dostupné, třeba i ze strukturálních fondů, prostě dělat skutečnou sociální politiku jako starosta a nemusíme hned skládat účty svým starostům, svým voličům a říkat a bát se, že mě nezvolej, protože jsem dělal moc sociálních pracovníků, no naopak. A pak jsou takový příklady, které jako nejdou dohromady s Litvínem nebo s Mostem, ale to jako Brno nebo Ostrava nebo já nevím, některé menší obce, které jsou zapojeny do toho projektu ministerstva práce, ale jako tam je vidět, že my se nemáme jako bát o těch lidech říct, že to není přeci žádná pakáž nebo nějaká jako lůza, která neumí bydlet, která automaticky ten byt vybyduje nebo neplatí. To není pravda. Ty lidi dělají takovou strategii, která je v tu chvíli pro ně nejvýhodnější. Když výhodnější bude začít fungovat nějaký nabídnutý lepší strategii, tak to udělají. To je příklad Brna, to je příklad jednotek, desítek mnoha dalších měst. Odtamtud se rozvíjí konstruktivní sociální politika. Tak jsme jako snad už vyspělá země, aby jsme to začali takhle jako říkat a dělat. Ta sociální politiky jsou od toho. Já mám jen jednu větu, a takže si myslím, že jsme měli možnost vyvlastňovat nemovitosti. Když třeba se mají to o ně nestará z nějakých jasně daných podmínek a
prostě když vidíte ty domy, které padají, a dobře, tak třeba ty panáky jako stojí furt, ale ty děti tam nezvou, je to nebezpečný. A vlastně víte, že jako furt dál to tam bude, protože jako nikdy se už o to nikdy starat nebude. Jako kdyby ta obec by měla mít nárok, že prostě u nějaký době řekne, a pak třeba můžete dům rekonstruovat, to tam může jako něco jiného. Mě teda opravdu vlastně nejprve objasňujete ty procedury, které jsou kolem těch SVJček, že tam jsou různý ty schvalovací procedury šíleně složitý a musí to být dotaz jenom zvolený jako těho toho výboru nebo něco takového. A všichni majitelé, takže si zrále nepřijedou. Takže si zrále nepřijedou, ale to teďka teda ty otazy tady zazemná. Tak bytová politika, roce 80, katastrofa celkem, to se tady vlastně shoda. Byly chybí kolegy na sociální bydlení, bez toho se to nehne. Chybí samozřejmě takový postě, jako třeba pan bydlený byt, to už tady taky někdo zmiňoval. A samozřejmě chybí taky stanovení pravomocí za status, kde jim kraje a obcí. V podstatě, když to vezme jako 20, zkušenost 20. rozpočtu Prahy 13, 16 tisíc obyvatel zhruba, tak radní zvyšovali nájem až na 78 korun na metr čtvereční, tak asi pod 8 lety odhadem, což vedlo k tomu, že lidi chtěli všechny hotel byty k sobě. Dneska má Praha 13 asi 60 nebo 80 bytů na 65 tisíc obyvatel oficiálně, to je ještě víc. Poměrně výrazně se staví, ovšem problémy ty ceny jsou zcela závratné dneska. Nevím, kdo si to může dovolit, ale jako kupci spíš jsou ty nové byty postavené, takže na západní městě povinně nejsou jaksi prázdné, když to řeknu stručně. Nevím, jak to je typické pro ostatní, ale taky je možné, když to řeknu, že Praha prakticky nemá své pozemky volné výstavy, tak byl obrovský problém zajistit výstavu domů pro seniory, nakonec to bude taky developerský projekt, jo? Já udělám to nabídky, jenom to postaví na svým pozemku. Praha nám to dala ani kurako za město, protože to rozhazuje jinde. To je taková jedna rovina. Druhá věc, nájemný by mělo být zřejmě takový trochu ekonomický plus průměrný zisk. Je to nejen taky tím, že to je podle velice stabilní sektor, kde se hod musí. Takže tady stát v podstatě to uvolnil, nechal volný ring, to výsledky jsou ty statáčky, které jste postali velice dobře, myslím, to nemusí více připomínat. Je otázka, co nejhorší, že ještě jsou těch 70 tisíc obyvatel bezdomovců, takže další 100 tisíc stejným tomu pádu hrozí velice rychle, to je bezdomovství, to je v podstatě odsouzení na srdce určitým odkladem za velice zlejch podmínek, který jste pořád. A teď stát pouští peníze, naprosto neefektivně, s tím plně jako souhlasím, asi se to nějak nedá nazvat. Ovšem musel by to systém fungující, že to netvoří a ten stát nebude obsáhla taky kraj a město, obec. A musí jsou ty dvě současné výstavba, taky modernizace nám vzniká obrovský dům bydlení. Přemůžeš to slyšet? Dvě minuty dál. Tam se kolik, nakolik desítek byla podobnete ten dům zanechaný, že by to bylo to reklamovalo. Já ještě k tomu teda přidám, tady těm panetům s tím dotaz, jako když se to mělo opakovat, tu chyby, co jsme dělali v té Vídni, a tak tam neměli předtím tu komunistickou bytovou politiku, která to tady prostě šíleným způsobem jako zdevastovala, jo. Protože nebylo prostě vůbec naděje někde bydlet, jo. Takže jestli můžete nějak tohle zodpovědět, takže tak já začínám. Já jsem teda za komunistů měl kde bydlet jako bod asi, když jsme se vrátili z vojny, to mi dělávalo. Ne, tak před vojnou. Ne, po vojnou. Jsem dostal bejt vlastně hned v Moskvě. Jo, to je právě jako, že vždycky je, byl to takzvaný motivační byt, já jsem někdy dělal parťáka v chemických závodech Československo-sovětského přátelství. A tam dávali motivační byty a jediné, co jsem tam dělal v tom bytě, byly nejdaně, tam jsme měli nějakou komunitní byty, ale když jsem chtěl dělat pádubou výcově, když jsem chtěl dělat nejdan v Moskvě, tak jsem udělal v tom bytě a pak jsem ho teda vrátil, i když jako tenkrát vyšel, oni ho chtěli, abych jim ho vrátil ten byt, a tenkrát to bylo tak, že původně jako ty motivační byty se skutečně měly vracet, pokud tam člověk dopracoval tu dobu.
ale na základě právě těch hasičských a tak, tak vlastně jako se přišlo na to, a na to soudní výroky, že není možný podmiňovat práci, studium a další jako těmahle věcma. Jo, takže všechny tyhle ty věci ty firmy mohly dělat a nemohly za to chtít nic na zpátek, bylo to jako na druhý důl těch učňů, nebo to se dělalo především pro učně, ale i pro vysokoškoláky. A i proto. Takže tam jako ty byty byly, dneska je to... Byty jsou tam furt. I ten můj byt je tam furt, ale je to víceméně jako trochu ghetto. Já si mi to teda potom vrátím, protože jsem mi tam dělal za tohle pánku. To byla hrozně. Asi těžko bude, bychom na cenu měli rybu, protože to je taky jako dneska nemožnou, samozřejmě. Ale je to teda otázka, jo, že jako musíme se na to zase koukat, jak je to v těch regionech a jak to bylo v jiných městech. Zase takový sídliště, jako se stavěly u nás, se stavěly po celém světě. Přelom nastal někdy v 78., kdy vlastně první takovýhle sídliště zbourali někde. A teď si nejsem jistě, jestli to bylo první, kdy se řeklo, že tohle to je vlastně zhovadilost. Ale jako tohle zhovadilost v tom by jako nahrálo, že budeme opakovat těch chyby. To, jo, my máme takovou představu, že jako za toho těch komunismů, toho reálního socialismu vlády Národní fronty pod vedením komunistické strany Československa, když jsme to řekli správně, se tady děly nějaké věci, které byly jako zvláštní, ale většina těch věcí vlastně, já nevím, jak to přicházelo, to byl takový ten technokratismus, který v té době jel, a ty věci se prostě takhle řešili. I to zanedbávání těch měst, jo, který vedlo k tomu, že ty historické památky se likvidovaly. Příklad Skandinávie, jo, když jdete po Skandinávii, tak jako do spousty těch center měst najdete to stejný. A někdy je mnohem horší jako architektonické výplody, než jsou tady. Bourání těch stavkyrke, že jo. A ty církve, jo, člověk by řekl, tradiční opora společnosti, tak církve taky, že jo, zbourat starou dřevěnou stavbu ze 16. století a postavíme si tam něco ze skla a z betonu a jako dneska těch jiných postavů tam málo. Takže jako ty chyby se tenkrát dělaly na všech stranách a bylo by fakt jako dobrý už jako něčím přemýšlet o tom, jak je nedělat. Já jsem se tomu vlastně věnuju od toho 96. roku nějakému regionálnímu rozvoji, který je zaměřený právě na to, jak neopakovat ty chyby a hledat ty řešení společně, především s těma lidma z těch komunit. A jako přesto, že ty postupy existují, tak velmi málo jsou uplatňovaný a to si myslím, že je jako velký problém, že prostě se těch lidí neptáme a neřešíme s nima. Jo, ptát se je jedna věc. A druhá věc je, jako je zapojit do toho rozhodovacího procesu. Zapojit do toho řešení, aby skutečně jako vlastnili to město. A pokud se to podaří, tak to většinou funguje. Jo. A jako já vím, že jsem dlouhý, ale ještě jako ten příklad s Martinem Lutherem Kingem v tom Chicagu, kdy prostě oni si řekli, jako sídliště, jako Janov, ale ještě jako mnohem horší, bylo tam 30 000 lidí, jo, jako černoši, spodina, drogy, a jako ty lidi se o to nestarali, jenom vybírali nájmy, že o to mladí lidi. A Kingovi si rodina plus jako další se tam nastěhovali a začít tam dělat komunitní práci s tím, že řekli prostě, my všichni se dohodneme, že nebudeme platit nájmy. A ty prachy budeme společně využívat k tomu, abychom to sídliště opravili. A to byl takový první, já nevím, jako okay, v Americe, blablabla, ale u nás to nejde, ale jako tam se to podařilo a skutečně se podařilo ty lidi do toho zapojit a přesně pak jako najít ty strategie, které jsou pro ty lidi výhodné. Najednou se změnilo to, že pro ně je výhodný jako neuklízet společný prostor, pro ně bylo výhodný. A to jako víme, ty studie jsou, jako ty postupy známe, akorát je otázka, jak to prosadit na té politické úrovni. A to teda jako fakt souhlasím nevím. Bude to trvat tak dlouho, dokud a když to já to řeknu hodně pozitivisticky, nebudeme mít 4 roky stabilní kvalitní vládu, čele, která v tomto případě s ministrem práce a v závěsu s některýma dalšíma, kteří jsou k tomu zapotřebí. Jako ten úpadek je zřetelný, když si člověk takhle vezme seznam ministrů od 90. let, tak vidíte, jak to jde jako dlouho, a úplně klesá, klesá. A pak už se tam dostávají vyloženě lidi, který tam mají častokrát prostě jenom dobrou stranickou půjčku.
ignoruje, že tomu nerozumí, tak to jsou tam usazeny. Tak jako vlastně já tomu strašně věřím, že z té úrovně veřejných politik se dá jako zatáhnout za brzdu, otočit to a postavit tu politiku tak, jak má jako fungovat. Takže podmínkou pro to, aby se to začalo měnit a to zpoždění, který nabíráme, nebo ten problém, to tak se nabaluje, začal se rozpítat a vracet do nějakého normálu, je závislé na tom, jako kdy se tam podaří začít dělat normální strategickou úvahu o tom, jak vypadá veřejná politika v oblasti sociálních politik bydlení. Současně s tím se jako sluší dodat, že samozřejmě, že lidé čím déle žijí nějaké extrémní situaci, tím více si na ní prukají, respektive okolnosti, které se k té extrémní situaci váží, se pak umějí, tak se na to odbouvat. Když ta strategie se nemění ze dne na den, často se nemůže změnit, už jsou to ty problémy s drogama, tam už to častokrát jako ty lidi nejde jako přeprogramovat a bohužel je to vlastně z toho, že musí dožít. Je to jako hrozně smutný obrázek, když přijde se do míst, kde ty drogy vládnou, tak vlastně vidíte, že ať nahrnete chyt nastavit ty podmínky jakkoliv, tak ty lidi už nemůžou jakoby přijmout tu informaci o tom, že ten svět je najednou v jiných podmínkách a možná něco jiného, protože mimo tu možnost, mimo tu realitu. Takže tam je to vlastně o tom, a to je to, co jsem chtěl říct, že potřebujete pro to jako řešení začít pracovat s tou nejmladší generací, v podstatě jako s dětma a s mládeží, který musí mít možnost fungovat paralelně s tímhletím problematickým světem těch rodičů. Nějaký pohled. Takže já nevím, tak mluvíme o desítkách let, já nevím. Tak já děkuji za slovo. Ještě jsem dostal aspoň několika poznámka a začnu první. Mně se tady velmi zdal název, třeba poznámka paní Dvorí, to sice s tím, že sociální byty by se měly přejmenovat na obecní. Ono tady několikrát byla zmíněna ta Vídeň, ta není tak daleko, a tam to nejsou sociální byty, ale je tam docela na baráku napsáno, že byty, že barák je obecní. Takže on to je docela dobrý nápad. Ono, když se věc dobře pomenuje, tak se taky prodává nebo prosazuje logicky se škrtěte. Potom jsem tady slyšel tak nějak jako takřka pejorativní, že i komunální politici, oni dělají politiku pro rezidenty. Všem teda já nevím, ale mám takový dojem, že by skutečně měli být především pro ty rezidenty. To nebylo pejorativní, to bylo. Ale bylo pejorativní. No tak já to tak pocitoval, protože já bych jako chtěl bydlet tak nějak slušně, nechtěl bych být bydlet na ulici a tak dále, nebudu jmenovat. A teďka se tady narazilo na vyloučené lokality a různé dotace a politiky, co se týče toho, jak lidi spadnou do chudu. Je pravda, že bezdomovcem se člověk stane raz, dva, tři, ani sám neví, když předtím žil celkem spořádaným životem. Ono, tady byla zmínka o tom, jak z malých dluhů, různýma právníma příplatkama, poplatkama a tak dále, tak ze 100 korunových dluhů vznikaly desetitisícové, případně i větší dluhy. Potom správně považuji to, že byla zmíněna dotační politika, která v podstatě tak nějak trošku připomíná klasický vodezdismus. Že prostě jednou řešíme, dáme všechno, podmí nedáme nic a výsledek v podstatě není nikde. Ale tady bych tomu chtěl upozornit, že tohle je záležitost našich politiků, protože trošku sleduju zprávy, tak ani politici demokratických stran, a nejen demokratických, dokonce ani populisti se tohle z toho tématu nechytí. Což je na tom zajímavé. A teďka bych skončil u těch posledních, byl tady zmíněn ten Chánov, takže otázka zní, když tam ty Romy nastěhovali, ty domy byly, ty byty byly vybydlený, jestliže nebyly, tak bych se chtěl zeptat, kdo ty byty v těch vyloučených lokalitách vybydlí. Protože tady kolega zmínil, že jako obce se do těch sociálních či obecních bytů nehrnou. Jestliže takové byty budou pravidelně vybydlovány, tak nevím, proč by to někdo dělal. Takže kdo to vybyduje a co se s tím dělá, aby ty lidi to nevybydlili? Já můžu na to poslední otázku. No. Tak tam s tím vybydlováním, jo? Tak já už tomu jsem jednou už nesmou zvolil. Tak máte dům.
A teď jako, jsou tam dva faktory. Jedna věc je, že do toho domu musíte investovat průběžně. Jo? Když do toho domu neinvestujete, tak on začne postupně chátrat. A jsou domy, třeba to byl případ toho Smíchova, tam opravdu se přes 30 let neinvestovalo vůbec. A tam potom třeba se vám rozbije okno a nikdo ho nezasklí. A velmi rychle se rozbije nějaký další a za chvilku to tam začne vypadat tak, že ty lidi, kteří třeba i sami předtím zametali a nějak se chovali poměrně hezky k tomu večernímu prostoru, tak proč si to chování změní, protože to nemá cenu. Jo? Když jako 20krát tam vytřete a pak vám tam stejně něco hodí, tak se na to prostě vykašlete. To znamená, že to je nějaká jako devalvace toho místa, která je spojená s tím, že se tam prostě třeba neuklízí, s tím, že se neinvestuje do toho domu. A pak jako co se týká toho vybydlování těch bytů, tak to je třeba, když já nevím, odcházíte z nějakého bytu, tak potom už taky jako nějaké ty věci neopravujete a dostanete do nějakého takového stavu. A teď, jako když třeba se tam často mění ti nájemníci, protože tam třeba ta realitní kancelář bere nájemníky, ze kterých má nějaké jako peníze přes úřad práce na dávkách a vydělává na tom, a pak zase prostě ty lidi z nějakého důvodu odcházejí a chodí tam další a další, tak to je další takový faktor, který přispívá k tomu, že ten dům jde dolů a i ty byty jdou dolů. Jako ono by to bylo na hrozně dlouhý povídání, já jsem třeba strašně dlouho nechápala, jak je možné, že začnou ty domy potom padat tak velmi rychle. A pak jsem jako asi pochopila, že ono už tam přestanou bydlet ty lidi a teď jsou tam ty otevřený dveře v okna, tak tam prostě někdo vleze a vezme nějaký jeden trám nebo prostě něco ze železa, odnese to a jakmile se ten proces započne, tak prostě velmi rychle pokračuje, až ten dům prostě jednou krásně hodně spadne. No. Tak já nevím, je to tak nějak popsaný, jak to funguje. Tam je, to je tomu tak dám formálně, jak to probíhá, ale to není příčina. Protože ten barák má majitele, ten barák má správce a jsou tam ty obyvatelé. To tak není, jak třeba bydlíme v baráku, kde prostě jako... Protože to bylo to, ty střechy nepadají sami a když spadnou, ne, třeba, tak je jako, to někdo spraví. Jako přece máte spousta domů, který mají majitele, který se přes ty nemovitosti nestará, jenom vybírají nájemní. Jako, a stejně tak to byly ty obce, jako to byly obecní byty tady na tom Smíchově, tak prostě jako 30 let tam prostě nebyla žádná investice. Pak máte ano majitele, který se o to skutečně stará, proto tam něco mění a pak to prostě vypadá jinak. A nebo třeba, když někdo dělá bordel v tom domě, jako ten majitel zavolá a řekne mu. Jo? Ale potom jsou domy, kde se tohle neděje. A vy vlastně platíte nájem za to, že se taky někdo o to stará a to se prostě v mnoha domech neděje vůbec a pak to snadno takhle sklouzne. Tomhle, jako že třeba lidi vyhazují odpadky na dvůr. A můžou to být třeba velmi slušní lidé. Dobře, to bylo jako... Jenom ještě drobnost, jako vlastně většina, já nevím, velčí kdo možná bude pamatovat nějakých asi zhruba no nad polovinu určitě těch vyloučených lokalit vzniklo vlastně po roce 93. Protože se vlastně zhodnotil tak zbyty, a tady já nevím, v Praze a v jiných městech, Tábor a všechny místa tradiční, jihočeský, se vystěhovávali Romové, kteří byli v centrálních oblastech a stěhovali se tam, kde to bylo nejlacinější a nakupovali se ty byty na severu. A tím pádem došlo k tomu, že se skoncentrovali lidi, kteří nikdy k té lokalitě a k tomu místu neměli historicky vybudovaný vztah. A extrémy jsou prostě slovenský, že se vystěhovávaly osady a podobně. To znamená, i ten vztah k tomu místu u lidí, kteří byli vystěhováni a kteří byli vytlačeni do těch severních částek v průběhu posledních zhruba 20 let, hraje svoji roli. A za druhý potom kondice toho objektu, přesně ten syndrom toho jednoho rozbitého okna, který když neopravíte, ne, tak jich tam máte za chvíli několik. Ale já jsem chtěl zmínit ještě jeden opačný proces, a ten řeknu ze svých zkušeností, protože mojí ženě se přihodilo to, že na ní rodina uvrhla majetek v podobě dvou domů po pradědečkovi, který prostě samozřejmě rodina ctila, který byl z části restitučně vrácen a z části jsme ho museli vyplatit
úplně vybydlený domy v Praze 2, v dobrý čtvrti, do kterých nikdo nic 30 let nedá. A to, co se tady říká o tom pohledu na bytový fond jako na kapitál, je nejpřirozenější způsob, kterým s tím můžete zacházet, protože vy to musíte dát dohromady. Při 20 letech regulovaného nájemného jste z toho ty peníze nedostal. A řada lidí, kteří takovýmhle způsobem dostali v restituci zpátky domy, které byly ve velmi špatným technickým neudržovaným stavu, de facto je prodala a stali se vlastnictvím těch kapitálových investic. To, že někdo investuje prostě do bydlení jako kapitálově, je podle mýho názoru ten základní mechanismus, který v podmínkách trhu prostě to obnovuje. Jo. My jsme teď například v Praze, proto já si myslím, že ten jednotný zákon o tom sociální bydlení nemůže pokryt stejně Most a Prahu. Jo. A že to byla hlavní slabina toho návrhu, který ta sněmovna těma zhruba 2,5 rokama zamítla. Kromě toho tý vazby na ty komunální zátěže těch komunální, ale my teprve teďko zhruba po 30 letech se dostáváme do situace, kdy historické části Prahy, a vidíte furt ještě ty domy, u kterých jsou restituční spory, které jsou na spadnutí nebo něco, se pomalu ta Praha dostala dohromady a to jsou investice miliard, které do toho jdou, aby se nahradilo těch 40 až 50 let často toho neinvestování. Oproti tomu ty panelové domy, pochopitelně, které jsou horší na individuální opravu, údržbu a všechno, se snadno cena klesla a obsadili se teda vlastně těma vystěhovávanýma sociálně vyloučenýma rodinama. Slušně, já to teda trochu považuji za takový sociologický cvičení, jo, protože prostě podmínky nebo prostředí dělají lidi a obráceně a všechny ty procesy, o kterých tady kolegyně a kolega mluvili, jsou popsané v knihách a jsou jako nějak jako překvapení. A prakticky se pak projeví právě v tom Chanově. Nicméně já tady jako chci ještě... A to je komunistický problém, to není současný. No jasně, ale jenom jako, že ono se to potom jako modelově ukazuje celkem patná věc. Ale jenom jako prakticky, aby jsme si uvědomili, jak je to strašně jako nepříjemný biznis, který na začátku toho všeho jako stál, tak já jsem třeba leta pracoval v Kladně, kdy jako Kladno měl takový dvoustupňový mechanismus, na začátku jednostupňový a pak dvoustupňový mechanismus, jak se těch lidí zbavovat. A nejdřív to byl jednostupňový mechanismus, tak jak ho Ivan popsal, to je prostě ty lidi de facto oblouznit nějakou jinou smlouvu, vytlačit je do jiných bytů mimo to centrum, abych to uvolnil pro své záměry. Tak to je jako první for, že jim dám smlouvu, který moc nerozumí a dostane ho tam tu pryč. Pokud to bylo ještě v rámci Kladna, OK, ale my jsme jako zdokumentovali desítky případů, kdy to město aktivně jednalo se severočeskýma městama a obcema. A není to jako žádná jenom kladenská věc, jo? Pak můžete zajet jako z toho Setína, kdy to člověk udělal a veřejně to přiznal. A my jsme zdokumentovali, že to veřejnou zprávu stálo na těch pár domácnostech jako 10 milionů ročně. Jo? Ale to jsou prostě vlastně jako neuvěřitelné kroky ty veřejné zprávy, kdy ona vyjednává, ale že jako veřejná zpráva jako vyjednává přeprodej těch lidí z jednoho místa do druhého, z lukrativní zóny do méně lukrativní, tu méně lukrativní spolu vyrábí a vyrábí v těch principech, které tady zazněly, nemusíme opakovat. A pak se ten normální gausovka na začátku, jako ty lidi ještě tam vydrží relativně dlouho, ta strategie je taková, dobře, tak nás přestěhovali, zkusíme to tady znovu. No, ale tak si to představte, jo. Já mám vypito jako tisíce kafí s těma na těch svých 25 oblastí. A takže ty příběhy už pomalu jako začínám spojovat do takových 25 letů jako anamnézy. Ale jako ty lidi na začátku mají pocit, že si s tím ještě poradí, tak to třeba zkusej v tom novém místě, protože je to 3 roky. Pak to zkusej teda ještě jednou, protože je to rok. A pak se jim to děje po 10., po 20. některé domácnosti, a není tam obvykle na sebe, se stěhují co 3 až 6 měsíců. Je to jeden z nejčastějších jako termínů pro přestěhování v Landsdorfu, po Brnicích, ostatní bytlíny. Takže ty lidi prostě žijou v těchto cíklech. A tak jako na začátku ten byt jako byl v jiném stavu, samozřejmě před 30 lety. A ty lidi jako se pokoušeli udržet takhle dlouho. A druhá krátká poznámka, jako když jdete na to kafe, tak je to jako v 90% případů takový, že
skrz ten veřejný prostor, nebo to ten společný prostor, který se chová tak, jako je, a to tady bylo popsáno, to území ustrojeno v tu chvíli, skrze ta rozbitá okna, jak překročíte ten práh. A tam jste překvapili, že to doma se vypadá jinak. Ten soukromý prostor je tam mnohem víc oddělený od toho veřejného prostoru. Jak lidi mají přirozenou tendenci jako přerůstat z toho soukromého do veřejného, když se jim to daří, když tam mají kamarády, sousedí, když to tam znají, když se tam nemusí bát, tak tady se bojí, kamarády tam nemají, když vystrčí nos z toho bytu, tak jim ten nos někdo rozbije, nejčastěji městský policista. No, jako, to je ten problém. Jako, my si tady vymýšlíme, jako, my to jsme nepřizpůsobili. A já to schválně říkám jako takhle dramaticky, protože ty lidi žijou dva životy, jeden soukromý, a jeden veřejný, ten veřejný absolutně pod tlakem, ale právě úplně jak myšlím soukromý. A proto taky potom tak vypadají ty podmínky uvnitř a vně těch sítí, kde žijou. To už jsem si vzpomněl na to číslo, 80% těch vyloučených lokalit vzniklo po roce 90. Tam možná, že je to, že do toho vstoupím jenom, že možná, že tady nebyl zmíněný jeden fakt, který byl právě ta regulace nájemná. V momentě, kdy regulované nájemné bylo v bytech, kde měli člověk lidi nájemné v tom roce 90. Jo? A v momentě, kdy se povedlo toho člověka z toho bytu dostat, tak nově už nikomu se nemuselo dávat regulované nájemné. Jo? Když šel do jiného bytu, tak tam už neměl regulované nájemné, protože měl novou smlouvu. A v tom starém bytě už ten majitel taky nemusel dát novému člověku, novému nájemci regulovaný nájemný. A tím právě byly tyhle ty lidi, kteří méně přizpůsobili, méně finančně z hodnotných nemovitostí vystěhování. Jo? A ještě k tomu Chánovu, tam byl velmi zajímavý fakt, ano, na začátku byli nastěhovány do nového sídliště, které rovnou bylo počítané s tím, že tam budou problémy, jak říkám, ten chudník. Ale daleko lépe, tam třeba fungovaly třípatrové domy proti těm jedenáctipatrovým. Ty třípatrové, kde bylo méně lidí, tak se vždycky dařilo udržovat daleko, daleko lepším stavu. Problém je tam taky, že tam byly prostě naprosto různý romský etnika. A ještě jsem chtěl říct, já na tu jednu poznámku, říkáme rezidenti a vlastně ty Romové, kteří jsou tady 400 let, 300 let, oni nejsou rezidenti, nebo jak je to teda? Myslím, že jsi těch obcí, že? No, další dotazy. Tam jde poznámky, pan Gabal tady říkal o tom, že musí opakovat chyby. Inteligentní člověk se právě pozná podle toho, že chyby naopakuje. Takže naše poslanecká sněmovna by měla být inteligentní a ty hloupostí, které se dělaly na základě, na těch se vyvarovat. A to je včetně Ameriky a tak dále. Můžu vám rovnou odpovědět, já jsem vám uvedl jeden příklad. Já jsem vám uvedl ten příklad, že jsme začali transformací ekonomiky bez dostatečného právního zajištění té ekonomiky a jejího sociálního zajištění. A začali jsme na podkladě doporučení Mezinárodního měnového fondu a začali jsme s mandátem voličů. Klaus to nedělal jenom ze své hlavy, on to dělal s mandátem voličů v roce 92. To znamená, já souhlasím, že tam je dost blbostí, ale jako ta, v tomto ohledu já mluvím o chybách, které mají charakter, abych tak řekl, jako poměrně dlouhého vývojového období. To by znělo tak, jako že prostě, jak se ten úvod, že jako je nutný opakovat chyby, takže já si myslím, že to nikdy není. Potom tady byla jedna zmínka malá... Můžete uvést příklad, nezvolte se. Myslím, chybu, kterou jsme nemuseli dělat. No, potom tady byla zmínka o tom, že stát... Že stát vyrobil chudá, nevím, kdo z vás to tady říkal. Prosím vás, je pravda jenom z poloviny, protože když někdo nechce pracovat, jo, já ty lidi znám, kteří prostě jsou na dávkách a nechtějí pracovat, a jsou to i lidi vysokoškolsky vzdělaní, jo, tak prostě ty si byl, to, ta jejich lenost se dvě dostala do chudoby. Jo. Takže možná, že za něco může stát, ale nesmíme zapomínat na tu lenost lidí. Takže další dotaz, prosím. Ještě moment. Co kasi dvě, tak... Moment, jestli
musím nechat slovo taky další. Já jsem řekl dvě poznámky jenom. Teď, co je nejdůležitější, vysvětlil jsem vám tady ty problémy obcí. Jo. Já říkám, já chci trošku spadnout dolů. Nezlob se na mě, dotože mi tady taky pravidla. Je tady další dotaz, prosím. Prosím tě, já ten dotaz řeknu, jenom musím říct úvod, že jsem tady mluvil o těch obcích. To je zásadní otázka, proč nechtějí prostě dělat to sociální bydlení. Situace dneska je taková, že stát ty obce tlačí do sociálního bydlení. Já jsem vám tady vysvětlil, že ty obce se tomu brání zuby nechty. Řekl jsem vám dokonce i ty důvody. A teď se vás teda ptám, jestli máte nějaké řešení pro ty obce, aby ty obavy prostě neměly a vyhověli teda požadavkům státu nebo požadavku doby, nebo jak to nazvu, a to sociální bydlení, který je evidentně nutný, prostě začaly ty byty stavět. Když od poslední dvě věty, když obec začí ten barák, který by bylo možno sociální bydlení udělat, zbourat, nebo když ho nechá chátrat, no, tak uznáte, že to nedělají prostě z legrace, že prostě ty obavy mají. Tak jenom jestli máte nějaký náměty, jak ty obavy těch obcí, to beru jako zásadní problém prostě zmenšit, aby teda ty sociální byty stavěl. Tak jestli máte, já si rád ty náměty zapíšu a u nás desné to na zastupitelství budu prezentovat. Další dotaz, tady. Já jsem řekl dotaz a teď bych byl rád. Já dávám ještě prostě další dotaz, budeme krátce končit. Dám dotaz, tak jenom aby se odpovědělo. Nezlob se na mě, moderuju tady já a říkám, že teďka tady dávám další dotaz. Děkuji. Aby to nebylo místní odpovídat. Petr, já děkuji, já jsem chtěl poděkovat za ty příspěvky zajímavé. Tam hodně právě z toho vyčínal ta dlouhodobu, že jsme opravdu dojeli na určitý jako toho paradigmatu, který bylo zvolený na začátku, jednak jako s tím to bydlení, kdy vlastně bylo jednak privátní a jednak lokální vlastně záležitost. Já si myslím, že v současné je jeden z hlavních těch problémů. A samozřejmě jenom ekonomický a tady prostě Martinem Šimáškem souhlasil, že by se problém byl takový podobný, že není zvládnutelný bez jako zasadnější revize právě tohoto paradigmatu bydlení. A ta sociální politika tam třeba přiznat, že opravdu šla tímto účetní cestou a tu sanací, že takhle to prostě dále není udržitelné. Ten nákupový. Já si prostě myslím, že bydlení patří opravdu do toho jako jádra sociální politiky, už bych jsme vzali i ty lidskoprávní dokumenty, které teda jsou nadřeny těm zákonům, ale bohužel zůstávají jako takhle. Ale vlastně jsem opravdu, když prakticky se na to dívám, tak se jako politicky ta situace spíš zhoršuje, že je vytěžována nejen ta migrace, tady, kde ta migrace není na ty lokální úrovni, teda velmi výrazně, tak je to i právě ten boj proti nepřizpůsobivým, který Matěj Šimáček popsal, i v těch konkrétních krocích, které je na ten lokální, ale i na ten centrální úrovni, a jde vidět, že pořád se na tom vytvíjí hodně hlasy. Takže si myslím, že taky, že bez určitý restigmatizace, a tady si myslím, že opravdu tu sociální bydlení už samou sobě bude mít tu nálepku, že opravdu nájemní nebo obecní bydlení dostupný a že se bude při rozebírání mužek a stárnu týkat opravdu větší skupin populace a je to jako jeden z takových důležitých těch, že se úplně neposouváme politicky, retoricky k tomu jakoby řešení. Že jako nám to nic znepokojuje, že tady se přikláníme určitě oficiálně nejvážší s tím Orbánem a s tou migrací, tak já myslím, že to je hodně kulturně jakoby, takový narativní nebo mediální, teda to tady se přijovávám, že se to vyhrocovalo nebo vyhrocuje ta represe. U problémů, které vlastně, jakoby, kterým reálně my nemáme nějakou zkušenost, tak jenom je to spíš komentář, nebo jestli máte nějakou tohle, jestli jsme dosáhli nějakého bodu jako odrazu, jak jednak tomu policy development, ale i politicky, nebo se naopak všechno populismu
jakoby učí právě při tlačení na tu represi, ještě třeba můžeme říkat nepříjemných překvapení. No? Nebo jestli se může říkat, že vlastně už je to Švédsko a my jsme se drželi tu západní modelu a ty původní nájemníky, co jsme tady totálně zprivatizovali, takže se ještě jako takzvaně nakazí. Přesvědčíme i některé ty partnerství Orbána z Itálii a teď na co nás děje Švédsko, jestli to jako odmíhám, no, ale tak to asi všechno k tomu, co jsem chtěl, no, a právě jak bylo řečeno, je více složkové, více problémů, ale jenom na to si myslím, že kompetenčně prostě bydlení, nelze řeší nám pozorovat pouze dávkově, ale i jako bydlení, no, prostě nejáno bydlení bez toho, sekundárně vzniká i spousta problémů a nejlepší bydlení můžete jako integrační nástroj, jak to teda všichni řekli. Tak, já ještě dal jeden dotaz teďka, protože budeme končit, aby jsme nezahynuli na panelisté taky. Takže dáme třetí, čtvrtý a tím skončíme dotazy a pak odpovíte všechny najednou, jo? Takhle se bavíme. Páni, nebo já? Tady se dáváme. Já mám tak ještě jednoduchý, možná jednoduchý dotaz. Jako architekt urbanista upřesnit to, že se nestaví. Tak. Jak se má stavět? No. Jak to myslíte? To je takový prostě opravdu vágní. Co myslíte stavění? Protože staví se možná málo, ale staví se. Myslíte plánovitě, strukturovaně stavět? Ty se mě ptal, že teď hned. Já jsem to chtěl stáhnout ty čtyři dotazy. No mám, jasně, já. Pak mám ještě jeden, kdo mám poznámku, jak nebezpečný je z hlediska výstavby a územního plánování volat potom zjednodušení z těch stavebních řízení a vůbec veškerých těch legislativních procesů kolem. Zatím všechny, téměř všechny, čeká zjednodušení ve stavebním zákoně, zhoršila podmínky stavění a realizovaných staveb. Umožnila realizovat prostě, nebo poslední úprava stavebního zákona, novela, se umožňuje takový věc, že 70-letému architektovi vstávají vlasy na hlavě. Ale pak to získávání většího počtu bytového fondu nebo bytů může mít ještě takovou podobu deklarované zvyšování. Jako to jsme se dělili dnes sebe na jednu prezentaci mezopolitního plánu, kde to opět zvýzuje spíše obavy, než naději. Ale může to velmi rychle skutečně přemýst, co si zase řetězovou reakci. No, takže to je prostě ty dvě otázky. Trošku na hlas, prosím. No, jestli by to šlo. Na paní panelistku mám připomínku. Ona spletla dvě specifické formy investování a užívání své bytu. SVJ. Nespletla. Družstvo. Ne, to nespletla. To nejsou družstva, to jsou SVJčka. Ale je tam něco, co se jmenuje družstvo. To je ten Krušnohor, to je prostě stavební bytové družstvo Krušnohor. A ono spravuje, jednak teda jako, no ale hlavně správcem těch SVJček. Jo, tak pardon. Jasný. Prostě to slovo družstvo se tam dostalo jedním směrem. Je to jeden výjimečný případ, jestli něco nějak jmenuje a jinak to funguje. Já tomu rozumím, já to vím, já ten rozdíl znám a jenom jsem to zapomněla nějak zdůraznit, že se jedná o název a nikoliv jako o funkci. Na pána, co je o tradici vaší. Potvrzuji, co vy jste říkal, o ten způsob, jakým se tady staví, jak se tady investuje vlastně.
protože já jsem za těch 30 let dostal po Praze víc než 11 bytů a jednou se mi nestalo, aby tam někdo neinvestoval do toho objektu třeba do 5 až 10 bytů. A bylo to specifické, že většinou to byly cizinci a neměl jsem ani jeden případ, kdy mě neinvestovali Rusové. Rusové. Znám jenom situaci v Praze a nevím, jestli to je takhle i jinde mimo právě. Takže jestli byste k tomu něco nemohl říct, a na pana Gala má připomínku. Já jste tady pánovi řekl, dejte jeden příklad, že jsme mohli něco dělat jinak a nevěděli jsme. Způsob, jakým se privatizovalo, byl debelní. To musím říct, že to debel, protože utíkat před právníky a privatizovat, to bylo jako bourat hrůze, rozumíte? A to bylo to, co nás odlišilo od ostatních světa. Já v Evropě neznám, že jeden případ, kdyby se postupovalo, jako jsme postupovali my. Děkuju. Tak poslední. No, já mám dvě poznámky. Jako první poznámka je, že se domnívám, že vlastně je velký tlak, a to, v tom je ta sociální oblast podobná environmentální, tlak na to, aby ty věci prostě nefungovaly. Že zkrátka ty dobrý řešení jsou většinou jednoduchý, a kdežto ty špatné řešení jsou přesně ty, na kterých se vždycky někdo může nějakým způsobem obohatit, nějak to prostě takhle udělat tak, aby to fungovalo v jeho prospěch. A to je jedna poznámka. A druhá poznámka je, že vlastně, jak to poslouchám, tak ten systém vlastně je rizikový jako celek. To není rizikový jenom pro ty skupiny těch lidí, kteří jsou chudí, ale je to celkově rizikový, protože do situace, že jednak se do té situace může dostat každý, získat byt je celoživotní prostě věc při nějakých normálních platech. Ale vlastně i ten tlak na to, aby se lidi stěhovali třeba z nějakých... My máme to štěstí, že bydlíme na Hanspalce, tam je obrovský tlak na to, aby vypadli všichni lidi, kteří nejsou úplně super bohatý, a ty bohatý si tam prostě chtějí postavit domy, který mají 3-metrový zdi, za který není vidět. Jo, to bydlení není jenom garáž na člověka, to je taky vlastně péče o ten prostor, který má člověk kolem sebe, a to se nějak prostě s tímhle tím vytrácí. Se cítím ohrožená vlastně celkově. Já teďka tohle to beru jako konec dotazů. Mimochodem teda ještě máme známé ve Švýcarsku a zjistil jsem, že ve Švýcarsku vlastně když si člověk chce postavit dům na hypotéku, vždycky státu zůstává kustodí. Vlastníkem asi prostě 2/10 domů zůstává stát, když to má na hypotéku. A ten stát to pak může daleko víc ovlivňovat. Ale teď skáču do řeči, prosím, teďka na ty dotazy. Tak v Německu má obec předkupní právo na jakýkoliv dům. A de jure, ne de facto, ale de jure schvaluje prodej domů komukoliv. Jo, ten vlastní domů v té obci se musí zeptat nejdřív obce, jestli to může prodat. To je jako příklad. Platí to tady v tom bývalém východě Německu. Já začnu lidskými právy, o kterých jsem začal, tak tím taky skončím. Já myslím, že jako my jsme měli plnou hubu lidských práv v tom 89. a tím to skončilo. Jako my jsme se na lidský práva úplně vykašlali a jediný lidský právo, který ještě komu není uznaný ani na mezinárodní úrovni, jako lidský právo, který zvítězilo právo na neomezené vlastnictví bez jakýkoliv odpovědnosti. Jo, sice to je to proti ústavě, protože ústavy máme, že majetek zavazuje, ale jako tady vyhrálo to, že si každý může s čímkoliv dělat cokoliv. Jo, a ty sociální práva, a vidíte to jako právě u těch elit, když tady byla ta diskuze, možná si to pamatujete, před 3 lety, jako sociální práva jsou práva na nižší úrovni, jako nejsou. Jo. A v té chartě 77 to nebyly práva na nižší úrovni. Jo. Tady máme nějaký signatář, kde jsme to mohli diskutovat. Ale jako lidský práva jsou prostě nedělitelný a jsou všechny, takže jako bychom měli vyžadovat, aby skutečně rostla úroveň, životní úroveň všech lidí,
a aby ten stát s naším přispěním a s naším vlivem se do toho zapojil. Problém, který vidím, jako třeba v těch obcích, jako je Desná, jsou mýty a legendy. A ne, neochota se kdekoliv učit. A to je moje osobní zkušenost, to je jako já se svými kolegy a kolegyněmi jsme dělali jako desítky poradenství, kdy jsme na desítkách, stovkách, můžu říct, jako jednání o plánech komunálního rozvoje. A bohužel teda pro mě, pravdu bych můžu, byl jednodušší, jsem byl na několika desítkách takovýchto jednání v Německu, ať už nebo v západě. A byl jsem i na několika takových jednáních jako městských architektů ve Spojených státech. A to je úplně jako diametrální rozdíl. Jo. To je diametrální rozdíl asi jako mezi první třídou a vysokou školou. Jo. Takovýhle rozdíl je to jako na té české komunální úrovni. Jako představa, že jako dneska vybydlené byty jsou dané tím, že se tam někdo rozdělává s parkem vohníčky, jako to vidíme v některých romantických detektivkách ze 70. let nebo čteme v některých romantických románech o cigánech, tak to je. Jako možná, že to byla pravda, já jsem z Duchcova, takže jsem o tom poslouchal ty legendy, ale fakt je takový, že ty byty, a to jsem zažil jako u většiny svých kamarádů, který bydleli prostě v té chátrající dolní části Duchcova, ale znám to z Teplic a z dalších, prostě kdy jako tam bydleli, nejdřív jich tam bydlelo 10, pak jich tam bydlelo 8, v horním bytě praskla trubka, trvalo týden, než tam někdo přišel, oni museli vykopnout ty dveře a zavřít to, za 14 dní se to stalo znova, popraskaly trubky, protože prostě tam nebyly okna, netopilo se tam, takže jim v celém baráku vypadlo topení a takhle se vybydlují byty, protože tam fakt jako nikdo nevěste, pak se všichni odstěhují a nastěhují se tam pár zoufalců, bezdomovců, možná z hotelu. Jako jsou na to studie, u nás chybějí data, ale zase jako, který kvalitativní výzkum by se dali udělat, nejsou na to peníze, mluvili jsme o tom, teď by se připravovala ta kvalita života, ty indikátory a takovýhle, jako zpráva na to. Já budu pokračovat. My jsme vás taky nepřerušovali, tak mě to nechce říct. Víte, já tam žiju. No jasně. A vy jste viděli, jak někdo vypaluje byt? Ne, já jsem, vy jste viděli, tam město úmyslně nechává chátrat dům, protože se bojí, no, že to někdo vybydlí, no, ale to vybydlení říkám na prostě většině případů tím, že se o ten byt nikdo nestará. To je jako to, co říkám. A jako nemusíte se mnou souhlasit, ale jsem tady potom řekl svůj názor. Takže jako, ano, může se to stát, neříkám, že se to jako vůbec neděje. Jo. Jsou rodiny, ať už bílí, černý, jakýkoliv barvy, který prostě tohleto dělají, budeme mít, máme policii, máme prostě městské vyhlášky, máme zákony, pokud jako něco takového vzniká ta policie, protože to není schopná jednat, jako zvolte si někoho jiného a zaříte se, jak to na policie dělá, protože to je jejich práce a my samozřejmě musíme vyžadovat, aby ta bezpečnost tam byla. A ne jako ten chlapec 14-letý, co 14 dní okupoval průjezd, kde to bylo, v Benešově nebo... A sněmovna o tom asi třikrát jednala, jak víc, aby tam přišli policajti, že jo, potom jednala s sněmovna. Takže... Jo, jako další podle mýho jako trochu mýtus je, že nechtějí pracovat. Já jsem teda jako s nezaměstnanými pracoval profesionálně 7 let a jako takovýhle, tuhletu zkušenost jsem měl minimálně, ale samozřejmě zase může to být pravda, většinově lidi chtějí pracovat v solidních podmínkách za solidní mzdu a jako nedělím se nikomu, kdo nechce makat za podmínek, které jsou vlastně ještě horší, než když zůstane na těch mizerných dávkách. Prostě, jenom abyste byli na tom samém, co máte na dávkách, když jdete do práce, potřebujete o třetinu víc. Jo. O třetinu víc, jenom pro vás. Jo. A když jste měli více, potřebujete třeba jako o polovinu víc, jo, aby to dávalo nějaký smysl. Ale to jsou další věci. Další věc je, že v těch lidskoprávních dokumentech, kterými jsme podepsali, a jsou, jak se říká nad zákonem, že každý si může svobodně vybrat zaměstnání. Jo, takže nějaká nucená práce, jako já vím, že jako Rada Evropy a další to prostě jako mají nějaký výklad, který tohleto jako zjemňuje, ale je to tak. Dalším problémem je nesolidarita. Jo, jako my nadáváme na ty lidi, kteří se teď bolej a jsou jako rasistický, nechtějí migranty, nechtějí uprchlíky, spíš uprchlíky než migranty, protože migranty tady máme všude, ale jako problém je, že tyhle lidi učíme, a říkám, učím jako společnost, 28 let, že každý se má postarat o sebe, že není potřeba, aby jsme se o nikoho starali,
že dostávat peníze a poskytovat někomu pomoc je prostě jenom pro lůzu a bídáky. A najednou jako vystoupíme a divíme se, že ty lidi jako v době, kdy prostě prožívají ještě půl dopady krize, jako se nesolidarizují s někým a najednou to u nás cítějí, u nás, jako jeden z vítačů, takže u nás najednou cítějí jako nějakou jako rozmařilost, tak těmhle to dáváte a nám jako nedáváte. Nad tím je potřeba se zamyslet. Jakože ta nesolidarita, to bylo to paradigma, který jsme nastavili. Jo, privatizace je nejlepší, privatizujeme byty, obchod s bytama je dobrý. Není, jako to nefunguje, protože prostě ten trh jako nemůže vytvořit trh s bytem, jako může vytvořit trh s mobilama, jo, nebo jako může vytvořit trh s houskama. Jo. Prostě byty nejsou housky a města nejsou pekařství. Jo, to je bohužel problém, ale zase všem jsme to říkali a některý ty, když dáme právě ty sezení s těma lidma a pokoušíme se jsme nějak diskutovat ty problémy, tak mi to říkají ty zastupitelé, ale kdy k nám to říkali, že uděláme tohle a všechno bude dobrý, že zpravdizujeme všechny podniky, které tady máme, všechny zpracovatelské podniky, které tady máme, všechny družstva rozeženeme, jo, nebudeme jim poskytovat už žádnou podporu, se bereme jim ty ledné nájmy a že pak to bude všechno najednou dobrý a najednou zjišťujeme, že nemáme zaměstnání, že tady nemáme byty, že tady prostě nefungují firmy. Jo. No, ale a najednou se divím, a to byla ta chyba, kterou jsme teda jako mohli vidět, protože to v tom Německu zrovna v té době jako to jsou taky zažívali. A řešení, prostě učit se, vemte ty zastupitele do nějakého města, vemte tady příklady, vemte je do Vídně, ať se tam bavili s těma lidma, ale ne do Vídně, protože to je velké město, ale vemte je do nějakého podobného města, třeba v tom Bavorsku, a ať se tam, a nemusí to být v Bavorsku, jeďte prostě někam do Altenbergu, Annaberku, do Krušných hor, bývalý východní Německo, kde prostě je to opravdu o několik řádů jinde. A my říkáme, že ty peníze, které oni dostávali od toho západního Německa, byly jako velký. To je pravda, a je prachy, které jsou natekly v rámci FARE a v rámci strukturálních fondů, jsou obrovský a srovnatelný prostě s Marshallovou plánem pro Rakousko nebo Irsko. Jo. Jako to jsou ty samé peníze, které jsem natekl během té doby, co se s nima stalo. To jsou čísla. Takže jako učit se u jiných, ale samozřejmě s tím, že si uvědomím, že jako nemůžu přebírat ty modely jenom tak, jak jsou. Musím vycházet z té situace, která tu je, radit se s těma lidma, vycházet jim vstříc, snažit se pochopit, o čem mluvěj. A na základě toho to dělat. A vždycky, když mi někdo řekne, že má to konečné správné řešení a že ví jak na to, tak zvednout, dát nohy na ramena a prchat, co nejdál to jde, protože žádný jediný správný řešení neexistuje. Jo, to je konglomerát věcí a to, že tady spolu mluvíme a tak trochu se přemle o těch věcech, to neznamená, že Tužička nebo Gabla nebo Úlova nebo kdokoliv z vás má pravdu. Tady prostě se snažíme jako analyzovat ty věci, které víme, někdo toho ví víc, někdo ví, někdo má třeba ten názor špatný, nebo nemá ty správné data, ale právě proto jsme tady od toho, aby jsme se o tom bavili a pak to můžeme dát nějak dohromady, ale nebát se toho a opravdu se učit. Tak jako Tomášovi, tak já... Jo, těm zastupitelům, ať to vyprávějí tak jim řekněte, ať udělají nějakou smlouvu na určitou dobu, aby ty lidi pak mohli teda, když tak jako se s nimi rozloučit, když to nepůjde, jestli se tak strašně bojí, ale pokud se tak bojí, tak ať nedělají žádný sociální bydlení. No. Jako, a nejsou zastupitelé. A nejsou zastupitelé. A když je potřeba to sociální bydlení nebo vůbec, to se shodneme všichni. Tak ať si to ošetří těma smlouvama. Tak prosím, ne, prosím, Ivan Gabal. Já protože se snažím do toho tady vnášet ten, jako trochu ten policy development. A jako kde jsme, že my jsme v situaci, kdy prostě ten vtip zní, že při průjezdu Bavorskem vidíte, že prohrát druhou světovou válku, kdy vás rozbombardují všichni, nebylo tak trestní jako 40 let komunismu. A čím víc to vidíme, tím víc to je, protože prostě ty dopady na ten lidský kapitál jsou prostě trestní. Ale jako empirický důkaz proveden, Britové si stěžují, když se dívají dneska, a jeden z důvodů Brexitu je taky tohle, říkají, we won war and they were yes. A to znamená, to, že oni válčili ve válce, jako je postihlo a to, že ty vyhráli mír, bylo. Ale my jsme prostě po opravdu
pěti desítkách let nedostatkový centrálně regulovaný ekonomiky se vykejvly na druhou stranu. Jako byli jsme teď totál v konzumním modelu individualizovaného, málo regulovaného, zablokovaného prostředí. To je první. A teď je o to, jako co dokážeme nebo nedokážeme vrátit zpátky. A je to výzva na tu sněmovnu, protože to není o těch ministrech. To není o těch ministrech. To jsou tam, prostě já jsem chodil na koaliční radu ohledně prostě té lichvy a ohledně těch exekucí jsme to tam řešili, to prostě tou sněmovnou to neproplatíte. Ten model vymyslíte. To znamená, kam se dostaneme jakoby zpátky. A teď první, co je vidět, že podle mého názoru ta strukturální pomoc, která přišla s tím souhlasím, neměla charakter Marshallovýho plánu, protože ona neposílila spolupráci a snížila kohezi. Zbohatly bohatý regiony, schudly chudý regiony. A to jsme si udělali sami. No. Druhá věc, Spojené státy. No přece reakce na toho Kinga je zvolení Trumpa. Jo. A prostě jako ta volba bílýho muže ze střední prste a nižší. Working class. Já když jsem byl na večeři s tím pánem, tak jsem měl pocit, že jsem v ústavu pro filozofii a sociologii v 78. roce, že mi tam káže bolševik jako normální uml. Jo. Jako ta dělnická třída, to je základ, že jo, všechno ty, co žerou ty dávky a podobně. Ale chci upozornit na jednu věc. Si každý, kdo pojede vnitrozemním Spojených států a moje děti, to byli šokovaný, tak vidí ty neřešený kyčle, zkažený zuby, zdravotně nezajištěný rodiny a podobně. To je furt jako ve srovnání s těma komunitníma podporama a podobně, tak tohle prostě, tenhle problémy nemáme. A teď ta otázka, před kterou prostě my stojíme, kudy půjde, jako by to kivadlo trochu zpátky. Kudy je možný tam do toho tu regulaci nějakým způsobem dostat, aby se, jo, teď ta zkušenost toho zákona o tom sociálním bydlení a rybka je pryč. Můžeme říkat, co chceme. Ne, tam šlo o to, že oni ho připravili dobře poměrně a jediný, co nechali stranou, byl ten parlament. Jo, oni ho s Marksovou dovolili, vypracovali všechno. Já si teda myslím, že tím, že on se snažil krejt situaci důchodců střední vrstvy v Praze, stejně jako ty severní Čechy, že to je skoro neschůdný. Ale prostě v tom parlamentu najednou v té debatě se ukázalo, že ta diverzita jakoby regionální, která byla zjevná, zastupitelů, starostů z obcí a lidí, kteří neměli s tím zkušenost, pohledu na tu věc i při jednání v klubech, byla tak silná, že prostě se na tom rozstřelili skoro všechny kluby. Já jsem to viděl jako nestraník tomu klubu KDU, tam nevybudujete konsenzus. Jo, protože situace na Jižní Moravě, situace zastupitelů, situace prostě lidí, kteří, já nevím, jsou z východních Čech, je úplně jiná. A teď my jsme ten parlament strašně přece chtěli, to je konstitutivní prvek toho, co tady máme. A musíme počítat s tím, že on do toho zasáhne. A jestliže připravuju legislativu a koncept politiky, který nepočítá s tím, že tam ten parlament na konci je, tak prostě nejsem na úrovni nebo jako v té putní té situace. Druhá, ještě jedna věc, kterou já si myslím, jako dokážeme omezit autonomii samospráv a chceme to udělat. Ono by se to zřejmě těch případů, které jsme tady probírali, u těch vyloučených lokalit jako možná, jo. A to přece šakneme na podstatu toho systému. Tak a teď jestliže řekneme, že do toho nešahneme, tak trváme nadále na jednom konceptu zákona z hlediska implementace těch politik, nebo přistoupím na to, že mám diferencovanou území s diferencovanýma regionama a diferencovanýma podmínkama pro tvorbu toho obecního bydlení. No, a souhlasím s tím, že to je lepší koncept. Já na to nemám odpověď, já jenom říkám, to je to dilema. Jestliže máme problémy s kohezí, jestliže máme problémy se samosprávama, a nemluvili jsme o krajích, jo, protože řada těch aspektů, jako je krajské. Jo, nerovnosti ve školství, strašné, to jsou krajské věci. Půjdeme jedním zákonem nebo půjdeme fondem, kterým tam napustíme prachy a uvidíme, co to udělá. Jo? To, jako teď jsme v té fázi, protože jsme v nejtražší fázi, která vlastně ten problém neřeší a reprodukuje.
A poslední věc tady, jako k té Praze a k tomu stavění, že to musím odpovědět. A pak řeknu ještě jednu chybu. A prostě nový rozpočet Prahy vůbec s tím nepočítá. Buď ta Praha bude mít vůli stavět, nebo za 10 let bude muset stavět sídliště, jako komunisti. A pak jdou architekti a urbanisti, jako do Kytek, budou to takhle razítkovat zase a jediné, co budeme řešit, je klimatická změna, aby tam byla v tom zeleně a všechno tohle. Ale tam chyběla politická vůle, politická dohoda. Já když se o tom bavím dneska se zelenými, bavili jsme se o Libeňském mostě. Kdo z vás ví, že rozhodnutí o konstrukci nebo rekonstrukci Libeňského mostu přijde až jako druhý potom, kdy se rozhodne, že tam vedle musí stát jiný most? Dobře, oni se rvali o rekonstrukci nebo Libeňského mostu a neřešili to, co musí přijít, je jiný most. Jo? To znamená, problém politického konsenzu o tom, že chci stavět a posazení těch věcí do priorit, znamená, že řeknu ano, chci stavět. A pak můžu přemáhat a nemusím odbourávat ty regulace, ty EI a tohle to všechno, musím tomu pomoct. Podívejte se, jak vypadá situace okolo Žižkovského nádraží. A tam by se ty věty vešly, hodily, všechno. Je to tam připraveno. Jo, ale musí mít ta samospráva vůli to řešit. A oni si vůbec neuvědomovali, že ten problém ty bytový nouze dosáhl ty míry, v který ten 50 tisícový plat nestačí. Jo, a podívejte se, jak byla složená ta koalice. Jo, tak to znamená, já jako žiju v demokratickém prostředí, tak musím umět vytvořit koalici, která řekne ano, chci stavět. A pak platí všechny předpisy, všechno právo, veškerý metropolitní plán, územní rozhodnutí, všechno tohle. A ještě můžu říct, ano, chci, aby to bylo klimaticky prostě daleko lepší, než to je dosud. Jo. Ale jestliže to teď začneme dělat, tak fakt skončíme u těch novodobých panelů. A poslední, já řeknu taky tu chybu, kterou jsme si mohli vzít, kterou jsme neměli rušit základní vojenskou službu. Ale to je jen tak jako myšlenku, že chudí lidé se poznají podle toho, že nemají zuby i u nás. Jenom jako, že jinak rozdělení lidství dostupný. Sašo, jste to tam viděla, jo? Jako, tady je to možná... No kdybyste měli, jako, protože se tam fakt nám spousta lidí nemají žádný zuby. No jasně, jo, ale je to, řekněme, jako katastrofa 10% populace v exekuci je prostě velký průšvih. A není to 90% populace, která není zajištěná jako zdravotní péči pro lidi. Já jsem to uvedl jenom jako příklad. Je to samozřejmě, že jsi tam něco hrozný. Tak poslední slovo, Martin Šimáček a už... Tak já jsem, že to bude stručný, já jsem jako stručně chtěl říct, že má cenu se dívat na praxe v českých městech a když se vysmíváme jako Brnu, za ten model těch 50 prvních zabydlených domácností a my ještě celé věc uspělo během jednoho roku. Jako, když hledáme inspiraci, mám samozřejmě dobrat po českých městech, nebo tam dobrý i horší příklady, vždycky jako skvělá zkombinovat, to je dobré, jak jenom odesnou, ale pro někoho. Vesná už odešla, ale to je jedno. Jsem chtěl, aby to zaznělo, protože mi to přijde důležitý. Brnu se to směje, říká se, je to bohatý město, má málo lidí v systému, které začaly, ale to nemá cenu. Prostě naopak je potřeba podpořit a říct, to je konečně to, po čem tady máme a opakovat. To potom souvisí s tím, co říkal Petr Vija, prostě je to trochu čekání na to, až jako někdo stoupne a řekne, no, budeme to dělat pořád. No, já jsem prostě přesvědčený. To už máme, Petr. No ne, já jsem malej praktiku dejím a do zaostalých regionů a já to udělám. Já mám pocit, že konečně někdo, kdo říká, nebude to jednoduchý, ale čtyři roky budu něco dělat pořádně. A zároveň, ale to není jenom heslo, tak vlastně se jako spoustě lidí uleví, že teď už jako není málo lidí v Česku, kteří vědí, že jako čekají na jiný způsob vládnutí a řízení toho města, doufám, že třeba po těch komunálkách to tady tak v Praze jako bude. A jenom ještě k tomu, co říkal Ivan Gabel v závěru, já teď jako trochu se koukám po sociálních službách po Evropě. A je to tak jako 20-30 let dozadu, co většina těch zemí, co teď jako studují, začaly jako ještě víc hrnout odpovědnost na moci. Jo. A já... Jo, pardon, že ještě víc odpovědnosti předávají na obce. Jo, že jako opravdu veškeré politiky, ale já studuju ty sociální na tom, primárně tak víc jako vlastně odezdávají kompetence těch obcí. Tady se toho jako bojíme pod dojmem toho, co s tím ty
vytlačující, segregující obsah dělají jasně strašně. A teď je to přesně ten svár. Ale já čím víc to vidím, tak si říkám, no, jako ten stát to jako sám pravděpodobně neutáhne. Nemá cenu jako zestátňovat, co patří, nebo ten systém zestátňovat, to, co patří obcím, má zůstat obcím. A naopak, ten stát potom má vytvořit podmínky. A jsem jako velmi blízko tomu vždycky říkat, tak to ale neházím jenom na jednu z těch stran. Jo. To je vždycky věc, jako věcí zapadnutí odpovědnosti do sebe a každý tam má nějaký díl. Ta odpovědnost se pozdílí a nejde tu spodní odebrat a vymout ten systém. A naopak se mi jeví, že čím víc dobrých praxí na té spodní úrovni vidíme, tím víc to začne přirozeně vystačovat. A teď prostě já nevím, v Belgii mají 14 provincií, 12 už v sociálních službách funguje dobře, ty mě to prostě budou muset dotáhnout, protože když jim to nebylo, aby to nedotáhli. No tak jako je to metoda, kde budou ještě 30 let Severočeši trpět, ale oni budou stejně trpět, protože jako ten stát prokázal, že to jako nedovede lépe. A poslední poznámka, ale my si o tom vždycky takhle veřejně povídáme. Já si myslím, že jako třeba Pelikán v té dlouhové agendě prokázal, že silný ministr to jako utáhne a když to dobře předjedná, co pak se neudělá, tak má velkou šanci. No, takže já prostě věřím tomu, že na začátku toho procesu musí stát silný ministr, který tam 4 roky bude mít jako jasno v tom, co udělá. A ono jako potom ta sněmovna s ním bude jinak komunikovat, než když to bude slabý, kůňkavý, nestrategický ministr. Ne? Já prostě věřím tomu, že silný ministr musí stát na začátku. Takže já takhle děkuju všem panelistům. Myslím si, že kolem životního prostředí většinou můžeme říct, že se situace zlepšuje. Tady po této besedě já jsem spíš ještě pesimističtější, než jsem byl před tou besedou. Přesto jako si myslím, že je to jistý návod k tomu, co dělat v těchto komunálních volbách. Možná, že se nebudeme tolik koukat po tom, co na plakátech je napsáno, že Praha 6 musí být, že Prahu 6 musíš milovat a nebo musíš milovat, jo, a takovéhle plakáty, tak spíš jako, že se podíváme do těch programů, co ty strany myslí jako něco doopravdy a já vám hrozně děkuju za měsíc péče o vodu v krajině a děkuju, pěkný večer a Pěkný zbytek léta. Já mám.